Tak vás moc vítám. Teď už to snad bude fungovat. Takže ještě jednou hezký večer, vážení posluchači, diváci, všichni, kdo jste dnes přišli k... A teď mi to tady pořád někde hraje a já nevím, kde. Aha. Tak. Když jste přišli dnes, to jsou zmatky, jak to jednou začne zmatkovat, tak je velký problém. To je jsou velký ty ruský hekši, já to říkám pořád. Ale ne, my to rozjedeme, nebojte se, to v pořádku. Středa debaty je třeba, je tady. Dnešním pořadu tu mám dva hosty, jako ostatně vždy samozřejmě. Jedním z nich je přímo tady u mě ve studiu Honza Sedláček. Ahoj Honzo, já tě moc vítám opět ve studiu mě. Já přeji hezký večer všem posluchačům, všem normálním lidem, kteří si na všechno dělají vlastní názor. To znamená všem, kteří jsou podle médií xenofobové, lomeno populisti, lomeno extrémisti, lomeno rasisti. Do závorky nehodící se škrtněte. Ano. A jako druhý je tu, ten tu není, ten je u sebe doma, Pavel Krejčí. Ahoj Pavel, zase po dlouhé, po delší době ve vysílání živém. Ahoj. Zdravím tě, Pavliku, zdravím Honzu, zdravím všechny posluchače, hezký večer přeju. Ano, výborně, teď jsme si vyzkoušeli sílu signálu. Jsi nejsilnější z nás a uvidíme, jestli budeš i nejlepší. Tak to se všechno pozná během tohoto pořadu. Středa debaty je třeba je pořad, který vlastně je trochu takový jiný, protože témata nenadhazuje moderátor, čili já, ale naopak to dělají naši hosté. Já bych to měl být víceméně jenom takový skutečně člověk, který by měl dělat jenom tu techniku, to znamená jenom tam pouštět nějaký obrázky a tady to správně zesilovat a brát telefony a podobně. Tím jsem chtěl říci, že můžete volat na telefon kdykoliv 608 12 14 19, ostatně vy se díváte na televizi, tak to vidíte vlevo dole na liště, ten telefon, na který můžete volat. Samozřejmě e-maily jsou povolené, není problém. A to je tak všechno, co bych chtěl říct na začátek. No a protože tady mám vedle hned Honzu, tak asi začnu tady s Honzou, protože on si taktéž přines nějaké témata a já už bych dal na něj, aby si nějaký to první vybral. Honzo, prosím, můžeš začít tuto dnešní debatu. Tak já jsem se tady sepsal pár témat, sice dneska jsem moc času neměl, protože celé léto pracuju na chalupě, na rozdíl od takových, jako je Jan Hamáček nebo Petr Fiala, opravdu umím vzít do ruky lopatu, aniž bych se o ní zranil. Zatímco někdo z nich, kdyby vzal do ruky lopatu, tak zraní nejenom sebe, ale i všechny ostatní okolo, ale naštěstí třeba takový Hamáček ani nerozezná lopatu od hrábí, takže u něj je to jedno. No, ale každopádně jedno z těch témat, které, ono to není úplně aktuální, ale je to docela důležité, jsou ty protibabišovské demonstrace, jak byla ta poslední asi před měsícem na Letné. A u té jsem si říkal, jak jsem viděl toho Mikuláše Mináře, toho svolavatele té demonstrace, tak jsem si říkal, jestli to náhodou není nějaký tajný agent Andreje Babiše, protože já si myslím, že nic. Já si myslím, že nic nepřihrává Babišovi voliče tolik, jako jsou tyhle ty demonstrace. Občas říkám takovou hádanku, jaký je rozdíl mezi Sejroškou, to youtuberku, jak kandidovala za troly do Europarlamentu, a Mikulášem Minářem. No, Sejroška sebrala Babišovi 1%, zatímco Mikuláš Minář mu minimálně 3% přihrál. Protože oni, někteří ty lidé, co chodí na ty demonstrace, si nějak naivně myslí, že to nějak Babiše oslabí, i když tam bylo těch údajně 250 tisíc lidí, střízlivější odhady říkají tak 170, ale to je jedno. Ale už ty lidi zapomínají na jednu důležitou věc, že všichni ti, kdo přišli na ty demonstrace, tak jsou lidé, kteří stejně tak jako tak přijdou k volbám a stejně tak jako tak budou volit proti babišovské strany. A tím toho Babiše nějak neoslabí. A kdyby měli trošku empatie a dokázali by se vcítit do mysli těch svých názorových oponentů, těch, co volí hnutí ANO, tak by si uvědomili úplně jednoduchou věc. Babiš má obrovskou armádu těch, kteří ho aspoň lehce podporují. Ale to jsou takoví, kteří nevždy chodí k volbám. Hodně se to projevilo loni, když byly senátní volby, tak tam kandidáti hnutí ANO úplně propadli. A proč? Protože tam byla volební účast
třeba kolem 10 nebo 20%, a ti Babišovi voliči Kouva vůbec nepřišli a proto vyhráli kandidáti takových stran jako ODS, STAN, Lidovci, protože ti sice mají málo voličů, ale ty chodí úplně ke každým volbám, takže jim to stačilo. A právě ti Babišovi voliči jsou takový hodně váhající a potřebují nějaký silný impuls, aby opravdu k těm volbám přišli a aby to tomu Babišovi opravdu hodili. A jaký je lepší impuls než tohleto, protože Babiš úplně prostě výborně dokázal tyhle ty demonstrace použít pro formování svého informačního pole. On řekl, podívejte se, ta pražská kavárna, ty Kalouskovci a spol proti mě demonstrují, snaží se mě oslabit. A ty Babišov voliči, i takový ty potenciálně, co normálně kolbá nechodí. Když tohleto vidí, tak právě je to nakopne k tomu, aby v těch příštích volbách tam šli a toho Babiše podpořili. Takže já myslím, že Mikuláš Mynář a ty kreteni kolem něho mají docela velký podíl na tom, že v těch příštích volbách už nebude mít Babiš 30%, ale 35 nebo 40. Což já si říkám, na jednu stranu je to celkem jedno, protože Babiš, to je podle mě úplně stejný gauner, jako všichni ty, co ho kritizujou. Ono, on ze sebe dělá nějakýho otloukánka, nějakýho prostě člověka, který jde proti systému, ale teďka se hezky projevilo, když byla volba šéfa Evropské komise, kde vlastně zvítězila ta zelená extremistka z Německa, ta Ursula von der Leyenová, tak to bylo krásně vidět, že voliči TOP 09, STAN a Lidovců spolu, teda voliči, europoslanci TOP 09, STAN a KDU, spolu právě s europoslanci Hnutí ANO podpořili tu Leyenovou a ona vyhrála tak těsně, že právě kdyby naši poslanci za ANO ji nepodpořili a sehnali ještě několik málo dalších hlasů, tak by ani neprošli. Takže Andrej Babiš má v podstatě přímou zodpovědnost za to, že byla zvolena právě tahle ta zelená extremistka o tom, co ona chce provádět, o tom budu mluvit možná v druhé části pořadu. Ale abych se vrátil k tomu Mynářovi. Když se na něj podíváte... Jestli můžu. No. Taková věc, ty jsi ještě nezaslech. On to přímo vyzývá k tomu von der Leyen, jako to je od Leina něco. Von der Leyenová, no. Něco od Leina, no. Takže tak to říkají. Tak, ono podle toho, Uršula co má v hlavě, tak to docela sedí, ale každopádně... Uršula od Leina, no, to tak vypadá. Každopádně k tomu Mynářovi, když se podíváte na nějakou jeho fotku, nevím, jestli to, jak tady vidí na obrazovce, jestli už to vidí i diváci, ale on nosí právě takové ty světle hnědé, takové dopísková šaty, takovou tu košili a že to prostě úplně stejně vypadá, jako vypadaly uniformy například těch Hitlerjugend. A já opravdu nevím, jestli ten Mynář je tak hloupý, že si tohleto neuvědomuje, nebo jestli tohle dělá schválně, aby provokoval. Ale prostě když přestoupí před 10 000 lidí de facto v nacistický uniformě, tak pro boha, co to je? Nás tady z Národní demokracie označujou za různý ty nacisty a fašisty a takhle. A když někdo skutečně chodí v nacistických hadrech, tak to médiím najednou nevadí. To je něco úplně šíleného. Jen tak pro zajímavost tam takhle dáme vedle toho tu nacistickou uniformu, abyste viděli, jaký je v tom rozdíl. No? Já myslím, že žádný. Já myslím, že to obojí vypadá úplně stejně. Tak, takže to ani není samo sebou. Věď, co říkáš na to? Prosím tě, Pavle, je to tak? No. Já osobně jako úplně nechtěl bych to označit úplně za konspirační teorie, jo. Ale koukni se na to, ale ty to prostě, tam vidíš. Já si prostě jenom myslím, že ten člověk se neumí oblíkat. A ty to tam vidíš, to, i ty kalhoty prostě, totiž. Jo, jo. Kdyby jsi viděl i jeho kalhoty, tak to je úplně to samé taktéž, akorát ten... Takový ten, jak tomu říkají, ten, já nevím, vepředu tady přes Kvoklopec, to tam neměl, jinak je to úplně stejný barevně, hlavně i ten pasek, všechno stejný. Možná v tom byl nějaký skrytý záměr, jo, no, ale tak... tohle bych neviděl jako to nejdůležitější, já bych viděl spíš důležitější to, že pár měsíců před těma demonstracema Babiš vylez do zadku, fotil se s ním, že jo, no. Když mu vlastně Babiš naznačil, že nic nedostane. Jo, tak se zapojil na druhou stranu barikády, že jo. Mm-hmm. A tenhle ten člověk nedostudovaný, jo, který vlastně vykopli ze školy, je prostě klasický výkvět mnohodobí jako generace lidí, který de facto svoji nějakou neschopnost se snaží, přes svoji neschopnost, tu svoji neschopnost se snaží nějakým způsobem ventilovat přes tu politiku. A na druhou stranu musím teda uznat, že tohle to se jim povedlo, že opravdu jako dát takovýhle obrovský dav na jedno místo,
slyšeli jsme, že to bylo vlastně po 17. listopadu vlastně největší demonstrace tady a jakože já jsem s hodně demonstracemi pomáhal, jo. Takže dokázali zaktivovat ty lidi, dokázali udělat nějaký mediální tlak, spojit se a tak dál, ale spíš jako, spíš to, že by se člověk, ten člověk oblíkal jako nacista, mi vadí spíš, že tak přemýšlí, jo. Protože, nebo jako nacista, spíš jako fašista, jo, protože, nebo ne ani fašista, ten termín nacista, fašista, to je zavádějící. Prostě tohle to jsou lidi, kteří působí na té vlně globalismu a přehnaného vlastně liberalismu. A cílem těch lidí samozřejmě je zbavit se Babiše, jo, ale co je jako za tím pozadím, jo? Kdo ve skutečnosti za tímhletím stojí, jo? To je důležitý se ptát. A tohle to se neděje jenom u nás. Úplně to samý v bledně modrým se děje ve Spojených státech. Mm-hmm. Úplně to samý. Jo, to přesně tyhle ty postupy, které oni vlastně to spojení vlastně s těmi masmédii, to jakým způsobem vyvolávají ta témata. To jsou vlastně i podobné témata, takže já se ani nedivím, že si padli do noty s tím Trumpem, když tam ten Babiš byl v té Americe. A je mi trošku líto těch lidí, kteří tam šli, protože jako na druhou stranu já chápu, že jim třeba není Babiš sympatický, tak jako důchodcům, jo. Ale musím říct, že na rozdíl od všech těch vlád, co tady byly doteď, tak jako přeci jen tady ta vláda, ne, že by byly jeho příznivce, teda Babiše příznivce ano, jo. Mm-hmm. Ale nedivme se, že ho ty lidi volej, že ho volej důchodci zejména, když byl snad jediný, kdo jim přidal za tu dobu, i když je pravda, že třeba inflace je taková maková a tak dál, jo, on se mu vyčítá, že to, ale inflace byla i předtím a nikdo jim stejně nepřidal, jo, mm-hmm. takže třeba se mu vyčítá to, že nestaví dálnice, že je na každém rohu rozestavěná dálnice a že Ťok je idiot a podobně, ale jako za poslední 20 let se tady na ty silnice vůbec nešáhlo, jo. Tak to, že oni to zase naopak dělají překotným způsobem, jo, a tak dále, a tak dále. Prostě téma Babiš by se dalo diskutovat zdlouhavě. A když porovnáme ty vlády předchozí, zejména třeba tu, ve který působil Kalousek, jo, tak nějaký ptačí hnízdo je proti tomu úplně prostě zanedbatelný téma, jo. Vemte si, že za tím Kalouskem dokonce stojí mrtvý. Jo, díky němu umřeli i vojáci, kteří zkoušeli ty šílený padáky, co on prostě... Jo, a další věci. Rozkradený vlastně přes restituce, rozkradený majetek, který vlastně nikdy církvi ani nepatřil. A tak dále, a tak dále. Víme o těch miliardových úplacích pro TOP 09, jo. Prostě a teďkon, když si vzpomeneme vlastně to vysílání na svobodný vysílači o té mafii vlastně český, jak to funguje v tom pozadí, jo. Tak prostě, když se člověk o to opravdu dohloubky zajímá, tak Babiš jako je prostě svůj, jo, nemusíme ho mít rádi a tak dál, ale to, co stojí proti němu, to je prostě desetinásobný zlo, jo. Já bych nevolil ani ODS, ani Babiše, ani ČSSD, prostě tak. Jsou pro mě jsou to všechno šmejdi, jo, ano, včetně toho Babiše, jo. Ale pořád zlatý Babiš. Tady je pořád ten problém, že lidi říkají, aspoň to menší zlo, aspoň to můžeme dělat, ale když furt je to zlo, že jo, to je pořád špatně, že pořád je to zlo, takže volit menší zlo znamená volit zase jenom zlo, takže takhle je to špatně. No, dobře, máš pravdu, ale prostě furt je to zlo. Prosím tě, Honzo, ty jsi chtěl ještě nějak pokročovat, já nevím, jestli už jsi nestratil nit. Já jenom ještě pár jako drobných poznámek tady k tomu mám. Jenom k tomu, že tam bylo těch asi 170 tisíc lidí a je pravda, že to byla velká demonstrace, ale uvědomuji si jednu věc. O tahle demonstraci informovala asi týden předtím média, včetně veřejnoprávních, to znamená, že médium, tedy Česká bolševize, placená z našich daní, informovala o demonstracích proti premiérovi de facto
přímo naznačovala těm lidem, aby šli na Letnou tolikátého v tolik a tolik. A když si to tak vezmu, my za Národní demokracii jsme pořádali několik demonstrací, ta největší spolu ještě s několika dalšími subjekty, ta byla 17. listopadu 2015 a tam přišlo tedy o něco méně lidí, jenom v vozovkách jenom asi 20 tisíc, ale když se srovnáme o té naší demonstraci, vůbec nic ve velkých médiích nebylo, nebylo o ní vůbec nic v televizi, v podstatě jsme šířili to povědomí o té demonstraci akorát letáčky a na internetu, hlavně na Facebooku. A když si vezmu o té demonstraci na Letné, vědělo možná tak 5-6 milionů lidí, přišlo tam 170 tisíc. O té naší demonstraci, tedy v tom listopadu 2015, vědělo možná 50 tisíc lidí a z toho 20 tisíc tam přišlo. Takže myslím, že z tohohle úhlu pohledu by i ta naše demonstrace tehdejší, ten obrovský dav, to bylo něco, co jsem nikdy v životě předtím ani potom nezažil. Jsem šel zhruba uprostřed toho davu, ještě 2 kilometry tak přede mnou, prostě dav 2 kilometry za mnou taky, a to byla právě ta demonstrace, které se tehdejší premiér Sobotka tak leknul, právě po téhle demonstraci začaly ty velké represe, a právě na to jsem si vzpomněl, když byla teďka ta demonstrace na té Letné. Tomu bych něco klidně dodal, něco docela zásadního, jo, protože v pořádně týhletý demonstrace jsem měl jako hodně prsty. Jo, teď to možná takhle prozradím veřejnosti. Nicméně přesně tato demonstrace, o které mluvíš, my jsme o ní napsali podrobný report a podrobně jsme napsali jsme článek demonstrace, která se nekonala. Jo. Přesně to, co popisuješ, vlastně původně to bylo totiž tak, že vlastně různé partaje, to byla tehdy SPD, Národní demokracie, Za naši kulturu a bezpečnou zem a Čest, svoboda, respekt pořádali nezávisle na sobě několik demonstrací. Jo? A my jsme oznámili taky demonstraci na Klárově s tím, že jsme oznámili, že tam bude nejméně 10 000 lidí. Jo? Ale cílem vlastně bylo po skončení těch jednotlivých demonstrací spojit všechny ty proudy demonstrací a setkat se na Klárově, což se nakonec povedlo a přesně jak Honzo popisuješ, byl to obrovský dáv, kdy jsme oblehli Strakovku, lidi už se nevešli ani vlastně přes most na Klárov, jo. Z druhé strany to zahradila policie, takže i další lidi se tam vlastně z druhé strany nedostali. A ty média všechny do jednoho popřeli buď to, že vůbec ta akce existovala, jo, jako například tehdy Barrandov TV, ta vlastně přišli dopoledne na Klárov, tam, že jo, my jsme tam začínali, že nás tam bylo 12, tak rovnou oznámili a potom to zopakovali 3x asi během dne a i večer, že akce se nekonala. Takže ne, že by bylo mediální ticho, oni o nás mluvili, jo, ale sdělili veřejnosti, že žádná akce nebyla, skončila fiaskem, že jsme oznamovali 10 000 lidí a nikdo nepřišel. Jo. Nakonec tam bylo, jak říkám, tolik lidí, že se nevešli vlastně ani na ten Klárov. Oblehli jsme Strakovku a v tu chvíli se tam najednou zjevila parta lidí, kteří mimochodem dělali bordel už nahoře vlastně v Nerudovce, jestli víte ten příběh o pánovi v hnědé bundě, jo, kdy vlastně bylo natočeno, jak oni vylejzají z baráku ministerstva vnitra. Takže to bylo Sobotkou, nebo ministrem vnitra tehdejším, pověřený převlíkli policajti, kteří z té Nerudovky sešli dolů, měli dělobuchy, měli prostě různý takové věci a jako pro rušení vlastně pořádku. A ta demonstrace, když probíhala, tak tam byli starý lidi, mladí lidi, dospělí lidi, děti tam byly, jo, tam byly celý rodiny. A všichni volali, prostě provolávali hesla pro Zemana a konec Sobotkově vládě, jo. A tím se myslelo samozřejmě i s Babišem, táhněte všichni prostě, jo. A my jsme o tom napsali podrobný článek, podrobně jsme vlastně celý ten den monitorovali. A ty média, další médium, který informovalo posléze po útoku tady toho policejního převlečeného oddílu a korigovaný pánem v hnědé bundě, kdy začali vrhat dělobuchy na směrem teda ke Strakovce, jo, tak vlastně najednou z ničeho nic se objevil magistrátní úředník a ten oznámil, že demonstrace je rozpuštěna. Naprosto protiprávně, protože byla do 9 hodin nahlášená ta demonstrace, že bude pokračovat. Oni to protiprávně rozpustili a normálně na nás poslali policajty
a mlátili nás obuškama, přesně jak v 89. Stříkali po nás slzný plyn, já jsem tam byl a s těma policajtama jsem se přetahoval. Zatkli Jirku Černohorskýho a dalších 15 lidí, jo. Takže máte plnou prdel s prominutím televize, plná prdel Moskvy, jak tam rozhání demonstranty, která to byla demonstrace od začátku nepovolená. Ale to, že se tady mlátějí důchodci a malí děcka, který přijdou na demonstraci, oficiálně oznámeno a že byla rozpuštěná, jo, tak o tom se nedozvíte, jo. No, to a nem, to česká nemluvíš televize od božlutých vestách a podobně, že jo, no. No, ano. V Katalánsku a podobně. Tu myšlenku, ano, ano. Dokončím jenom tu myšlenku, že vlastně tehdy se tam objevil Železný, jo, z ničeho nic, a začal, no, tak parta chuligánů tady dělala bordel, prostě před Strakovkou, jo, pár stovek lidí, a on si tam připravil ten štáb ve chvíli, kdy už ty lidi byli vyhnaný těma policajtama, a zbylo tam pár těchhle jejich lidí, kteří tam dělali bordel, házeli na ně flašky a podobně, jo, a mezi nima v té tlačenici tam zůstávali lidi, kteří řekli, my neodejdeme, jo, jako právě blázni, jako Jirka Černohorský a tady ty srdcaři, prostě řekli, jako my prostě neodejdeme, jako, a my to tady máme do 9 hodin naschledanou, taky ženy se brali. A tuhle tu partičku, ta se vesele odpochodovala pryč, jo, a Železný v tu chvíli teprve začal informovat o tom, že parta prostě budiš k ničemu a nějakých skinheadů a nacionalistů tamhle útočila na Strakovku a tak dále. A to bylo celý. A když do dneška mluvím o tom s lidma, jo, tak ty lidi, co tam byli, tak vědí moc dobře, jak to bylo. A ty lidi, co tam nebyli, vám tvrdí, že to vůbec není pravda, že ta akce neexistovala. Proto jsme napsali článek a najděte si ho na Infowars.cz v naší redakci. Demonstrace, nebo revoluce, která se nekonala. Výborná věc, doporučuji všem. Ano, pokračuji, ano. Já to můžu potvrdit, já jsem byl účastníkem té demonstrace, dokonce když ta policie začala následně vytlačovat, tak jsem byl asi 2 metry od té řady policistů, takže sice jsem nedostal naštěstí přímo obuškem, ale pamatuju si to docela dobře, jak policie vytlačila celý ten dav. Ale tady je krásně vidět jedna věc, že média tady mají obrovskou moc, protože určují, co si lidé budou myslet, o jakých tématech vůbec budou mluvit, protože když to srovnáme, když byla ta naše demonstrace, tak média o tom, některá o tom nemluvila vůbec, některá, jak říkáš, prostě řekla, že tam bylo pár desítek nebo stovek extremistů a fašistů a takhle. Zatímco ohledně té demonstrace na Letné, tam to vysílala nejen Česká televize, ale i mnohá média to vysílala i v přímém přenosu a prostě tam ještě zveličovali ten počet těch lidí. A právě tady je jedna důležitá věc a souvisí to s tím, proč média jednak tolik nesnáší prezidenta Zemana, proč nesnáší například Jaromíra Soukupa a proč ano. Se tak snaží jít proti těm alternativním médiím a proti těm takzvaným v uvozovkách fake news. Protože ta velká média, v podstatě ten kartel, ta veřejnoprotiprávní Česká televize, Rudá fronta dnes, Hovinky.cz a podobná prostě velká média. Tak pleteš ty názvy, tak, ne, já to nepletu, já to říkám normálně, to pletou akorát oni, když říkají ty oficiální názvy, ale ne, tak vážně. Oni se totiž snaží mít vlastně monopol na to, o čem si budou lidi vůbec povídat, jaká témata budou znít ve společnosti, jaké informace se k těm lidem dostanou. A právě... To má velmoc, no. No, ono, vlastně z pohledu dostatečně všeobecné teorie řízení, tak média mají takzvaně ideologickou moc. A tato moc je vlastně na vyšší úrovni dokonce než moc zákonodárná, protože podle čeho drtivá většina lidí volí? No podle toho obrazu těch politiků, který znají z médií. Takže média velice snadno mohou ovlivňovat i takové věci, jako koho ty lidi budou volit. Ale právě proto média tolik nesnáší prezidenta Zemana, protože prezident Zeman mimochodem je velice zběhlý v tom řízení, velice zná takové ty postupy řízení sociální systému, šíření informačních polí a tak podobně, takže velice snadno dokáže určovat a nastolovat témata, o kterých se bude mluvit. A pokud to jsou taková témata, o kterých ta velká média a kmotři za nimi nechtějí, aby se mluvilo, tak samozřejmě proto jsou na prezidenta Zemana naštvaní. To samé TV Barrandov, Jaromír Soukup,
Sice si o jeho stylu moderování můžeme myslet, co chceme, nicméně taky nastoluje témata, taková ta nepohodlná, o kterých velká... Pozor, je o něco lepší, velká, je o trochu lepší než já teda. Jo, o kterých velká média prostě mají zakázáno mluvit. A to je to samé jako ta alternativní média na internetu, která také přinášejí takové ty informace. Já dám jeden konkrétní příklad. Kauza Lithium, rok 2017, kauza, která de facto rozhodla volby, způsobila propad ČSSD. Byl to chystaný tunel za více než 3 biliony korun. Bilion, to je milion milionů z našeho státního rozpočtu. A velká média prostě o tom vůbec neinformovala, jako by to ani neexistovalo. A musel přijít Aeronet a několik podobných těch internetových médií, aby se o tom lidé dozvěděli. A potom, když už to lidé věděli, tak i ČT musela jít s pravdou ven. A myslím, že v tom je obrovská síla těch alternativních médií, protože dokážou vlastně vyzdvihovat taková ta témata, která kmotři a velká média chtějí zamlčet. A myslím si, že právě tyhle ty témata bychom měli vlastně nacházet v těch médiích a ještě více vyzdvihovat a šířit ta správná informační pole, abychom se těm velkým médiím dokázali postavit. Ano, výborně, je to přesně tomu, tak. Tomu... Pověz. Pro mě, Pavlíku, povídej, jenom bych tomu chtěl něco důležitého dodat. Ano, můžeš. No, je vtipný, že vlastně oni dokážou tady ty mass media, zvláště ta česká, všechno otočit, jo. Vemte si, že termín fake news, s ním přišel Donald Trump, který mi označil právě, že mass media, jo, jako zejména CNN, CNBC a tady ty další stanice, ano. Kdy vlastně upozornil na to, že tyhle ty velký média přesně dělají v bledě modlím to, co si popsal ve Spojených státech, jo. A ty alternativa, vlastně ty alternativní média, jako Infowars, právě americký Infowars, myslím, právě naopak pomohli tomu Trumpovi vlastně do toho křesla, jo. A on si to moc dobře uvědomuje. A je zajímavý, jak česká televize používá tenhle termín fake news, který byl určen vlastně CNN a CNBC, jo, a tady těm velkým molochům, tak vlastně jako fake news označuje nás, jo, dokonce nás označují za ruský agenty a teď berou, že jo, ty studie pornoherce Jandy, kdy dokonce do Lidovek přes Demagog.cz, že jo, se dostalo těsně před těma volbama prezidentskýma, že jo, kdy Drahoš se tam směšně snažil o něco, jo, tak vyšel přeci v Lidovkách, to je prostě svobodné vysílač, strašný zlo, že jo, to je Aeronet, úplně nejhorší a tohleto, jo, počet lží 399, tohle, a potom tam bylo Infowars.cz, počet lží 0, ale no. Stejně nás tam uvedli, jo, takže jako ten boj, ale naštěstí pro nás, oni jsou absolutně jakoby neschopní v tomhletom a díky tomu oni se vlastně podkopávají vlastní jako větev. A díky tomu i vlastně většina veřejnosti už pochopila, že vlastně že ten mediální obraz je úplně jiný. A díky i svým způsobem tomu Soukupovi, o kterém vlastně jste teď mluvili, který aktivoval vyloženě televizní stanici a opravdu má přístup těm milionům lidí, tak ten de facto vytvořil jakoby alternativní médium a la Infowars. Mně občas přijde, že on kopíruje úplně systém toho, ještě stačí, aby začal prodávat trička a vitamíny, jo. A už to bude úplně Alex Jones, jako jo. Takže počkej, to on už prodává. No, ale jo. No, myslíš, co to samozřejmě začal prodávat takový nějaký, on to viděl jsi to? Nějaký shop, on má nějaký shop, Jaromír Soukup, a prodává tam nějaký takový to věc, nějaký doplňky potravinový nebo nějaký takovýhle věci. No, tak tohle přesně dělá Alex Jones, no, tak přijde, že kopíruje. Tak jsme u toho, to už dělá teďko, ano, samozřejmě. No, hele, já jsem jenom chtěl do toho vstoupit, protože tam jsem dal takovou fotku pro ty, kteří mají puštěnou televizi, tak vidí autorádio. Autorádio je to z amerického nějakého vozu, teďko nevím z jakého, poslal to tady nějaký Američan, který píše, pozdravujem vás a poslouchám vás v Arkansasu, tak to je úplně krásný, to se mi moc líbí. Paráda. A píše, můžete okrajově vzpomenout střelbu v USA, Texas, Ohio, váš názor, prosím. Takže
to teď, co se tam dělo, takový ty šílenosti, jak to tam střílí všechno a pořád každý den pomálu. To se samozřejmě zveřejňuje jenom takový ty velký střelby. Ty malý, o těch už někdo ani nemluví. Takže tam je prakticky, no, já nevím, jak to nazvat. Ty by si o tom něco mohl vědět, Pavle, jestli můžeš ještě. No, tak to je téma, který hodně vytahoval právě Alex Jones, a prostě to byl klasický false flag, jo. To prostě tam se nestřílelo, tam nebyl jeden střelec, tam byla křížová palba, jo. A kolem toho je takový spousty informací, že bychom opravdu mohli o tom mluvit do rána. Ale říkám vám, je to další ze série prostě falešných útoků. Útoku pod falešnou vlajku na vlastní občany, kdy ten stát se snaží, nebo respektive ten deep state, jo, který se snaží vládnout Spojeným státům vlastně na truc Trumpovi, jo, nebo aspoň aktivovat tu veřejnost, protože vlastně s odchodem Obamy oni ztratili kormidlo, jo, tak se snaží vlastně nějakým způsobem působit na tu společnost, vyvolávat rasové války a tak dále. A je to obrovský téma, který určitě by se mohl někdy probrat, a tenhle útok nebyl jediný, jo, těch útoků v těch Spojených státech bylo spousta, a naposledy úplně podle kopíráku jako byl ten Nový Zéland. Jo. Především to má podle mě jako vyvolat v lidech ten strach z těch zbraní, těch legálně držených, aby prostě odzbrojili totálně lidi. Já jsem dřív byl taky takový... Zbavili prvního dodatku, ne? Ano, já jsem dřív byl taky takový pacifista, naprosto tvrdý, dokonce jsem říkal, to nemá vůbec smysl mezi těma lidma ty zbraně, ale byl jsem proti tomu, ale teď naopak to přesně ve mně působí to, co dělají, úplný opak. A opravdu, kdybych byl trošku na zbraně, tak už jsem si dávno pořídil, protože to fakt není možné, co oni vymýšlí za pitomosti. Pak už bychom byli ale totálně bezbraní, samozřejmě, to je jasný, jak nás ozbrojí úplně. Tam oni se bojí, no. Spojený státy, no, to byl postavený, že jo, protože vlastně ty zbraně sloužily jako vždycky prostředek k tomu, kdyby ta vláda chtěla tam zavést nějakou totalitu, jo, nebo kdyby se chtěli Angličani vrátit, což je teda, oni skutečně s tím Spojeným státům stále vládnou. Jo. Ano, to je takhle pravda. Jde o to, že tam vlastně hrozí neustále občanská válka ve Spojených státech. Ať to zníš sebe šíleněji, tak prostě je to tak. A posledním klíčem k tomu, jak vlastně zlikvidovat tu málem minoritu, protože díky Trumpovi opět se z minority stala majorita, jo, tak díky těmhletěm postupům, kdy mělo být Američanům vzatý prostě zbraně, svoboda slova a tak dále, prostě měl být zavedený, měl vlastně ten stát celý být více spojen s tím světovým vlastně pořádkem, s tím budováním toho světového státu, kterým se vlastně Spojený státy měly stát jako první a hlavní pilířem vlastně, jo. Mm-hmm. Druhý pilíř má být Evropská unie a třetí Asijská unie, jo. A mimochodem, jak jsi mluvil o ty nový, o ty Uršule, nebo jak ona se jmenuje, ta baba. Uršula od Lejna. Ano, Uršula od Lejna. Tak proč si myslíte, že vybrali zrovna jí, jo? No, za prvý proto, protože je blízko kancléřce, jo, která podle dohody poválečný je vlastně kancléř, je v totálním područí vlastně Bílýho domu po dobu 90 let. Jo. A druhá věc je ta, že tady ta ministrině má za úkol vytvořit evropskou armádu a má za úkol vytvořit evropský superstát. Proto vybrali jí a není k tomu jiný důvod. A je nebezpečná a musíme prostě proti ním bojovat. A tady je vidět, že ten Babiš, jo, je úplně z té samé bandy lidí, co všichni ostatní, až na to, že on na to jde od lesa, jo. Mm-hmm. Oni se de facto perou o to, kdo ten koláč bude žrát, jo, kdo bude rozdělovat jakoby ten koláč, jo. Ale přitom všichni jdou šmejdi tím samým směrem. Všichni nás je vehnat do toho superstátu, ukončit naše svobody občanský, zrušit listinu základních práv a svobod, vzít nám zbraně a vládnout nám stejně, jako to dělali komunisti. Jo.
A prostě celý, když se podíváte na to, jak je postavená Evropská unie, ten model Sovětského svazu s bledě modrým, akorát červenou barvu změnili na modrou, přidali pár hvězdiček a radši škrtli se pak kladivo, protože lidi nechtějí makat, že? Jasný. Tak jo. Já k tomu mám několik, když tak krátkých komentářů. Určitě. První k těm zbraním. Já si myslím, že pokud se objeví nějaký takový šílený střelec, tak nejlepší obrana před ním je to, když v okolí nějaký jiný člověk má legálně drženou zbraň a může toho šíleného střelce zavčasu zastavit, než vyvraždí celé své okolí. A další věc, teďka ke konci, jak jsi mluvil o tom, že Evropská unie je něco jako Sovětský svaz v bledě modrém, já už bych spíš řekl, že Evropská unie je Sovětský svaz na steroidech. Ale to je krásné přirovnání, opravdu, jo. Jako opravdu, protože oni tam, kde Sověti skončili, kde se jim to rozsypalo, tak oni to vychytali, jo. Oni to prostě vychytali, ale ten základní model fungování vlastně je stejný. Jo, politbyro, nevolená banda prostě šmejdů, to je to samé jako Evropská komise, to jsou nevolený, to prostě jsou dosazený lidi, jo, který prostě, jo, to prostě šílený, to samý ta prezidentka vlastně. No, já si myslím, jo, že v tom Sovětském svazu přeci jenom trochu je tam volili, když to bylo takový podezřelý, ale přeci jenom volili, když to tady vůbec ne. Ano, tady je opravdu dosazil. No, do doby Brežněva. Ano. Do doby Brežněva, paradoxně, jo, a to je fakt úplně šílený, tam fungovala přímá demokracie, protože vlastně dřív to fungovalo tak, že jste měli ty jednotlivý gubernie a tohle, a tam v rámci teda samozřejmě komunistický strany, ne, že by tam jako byla demokracie nebo tohle, a v rámci komunistické strany byla vlastně přímá demokracie, kde oni si řekli, budeme mít lampy natřeme na modro třeba, jo, ano. A teďkon v centrále v Moskvě prostě chtěli, aby byli zelený třeba, jo, ale opravdu od zdola, když všichni souhlasili, že budou prostě na modro natřený, tak prostě se natřeli na modro, ale protože prostě Brežněv a celá ta administrativa si chtěla dělat, co chce, stejně jako dnešní Evropská unie, jo, tak to začali dělat ze zhora. Celý to zrušili a vlastně fungovalo to jako dneska, ty poslanci, nejvyšší sovět, ty poslanci směli jenom hlasovat ano, ne, no, ani to ne nesměli, jo, dneska ještě pořád ty naši poslanci evropský můžou hlasovat ne, ale nemůžou navrhovat zákony, když oni tam jsou úplně zbytečně, jo, oni nesmějí navrhovat zákony, to může jenom komisař. Jo, no. A samozřejmě takhle, oni můžou jako komisi navrhnout, aby se tím zabývala, ale prostě jako on nemůže přijít do pléna, do parlamentu a říct, o, prostě chci natřít všechny lampy na modro, jo? To ne, prostě nejde. Jedinou reálnou moc tam má komise, která není volená a která tím pádem nemá žádnou demokratickou legitimitu. Ano, a oni chtějí armádu, oni chtějí vlastní armádu, aby mohli dělat nátlakový akce, aby mohli vlastně ten vytvořit vlastní vojensko-průmyslový komplex, aby mohli zapojit vlastně americký vojensko-průmyslový komplex, aby mohli nakupovat, aby Evropská unie mohla nakupovat zbraně a používat je ve třetím světě a stát se další mocností vlastně toho shadow governmentu, toho nového světového řádu. A kromě toho, jenom krátce doplním, když se podíváme teďka na Polsko a na Maďarsko, tedy na státy, které se aspoň z malé části vzepřely tomu řízení z Brusele, tak teďka Brusel jim může maximálně tak vyhrožovat tím, že jim se bere dotace a takhle, ale pokud by byla nějaká ta takzvaně evropská armáda, tak by to znamenalo, že do těchto neposlušných států můžou kdykoliv přijít bratrská vojska jako k nám v 68. Mm-hmm. Ano, přesně tak. A k tomuhle ti ještě řeknu jednu věc zajímavou. Vemte si, že se přikládá jako Rusku tohleto, támhleto, že oni jsou ty démoni a tohle a že vlastně 68. a u nás v naší zemi funguje komplex z roku 68. Jo. Vemte si, že lidi samozřejmě, lidem se nelíbí, ani mně se nelíbí, co Sovětský svaz udělal v 68. a co Varšavská smlouva vlastně tady provedla. Ale to nebylo Rusko. A když si vezmeme, když hlasovalo politbyro, jo, o vpádu do Československa, tak byl jeden jediný hlas proti. A víte, kdo to byl? Rusové. Ano, přesně Rusové tak. Rusové jediný byli proti vpádu do Československa. Jo, takže jako takhle to je, ale samozřejmě to vám televizi neřeknou. Oni vám spíš ráno v raním vysílání Dobré ráno, nebo jak se jmenuje ten šmejdský pořad České televize, tak vám řeknou, že vlastně Rusko, no ani ne Sovětský svaz, ale řekli, Rusko zahájilo druhou světovou válku útokem na Polsko. Jo?
tohle to prostě normálně, takovýhle hovna s prominutím říkají v české televizi. Oni se pak jako za to omluvili, protože samozřejmě to začali všichni řešit, ale oni takhle podsouvají, jo, i přes to Dčko a přes ty dětské pořady. Oni takhle infikujou tu mládež, jo, a ty hloupí lidi, kteří nevědí nic o ničem, ani se o nic nestarají, tak věří prostě tomu, že televize je prostě má vždycky pravdu a tohle. No, tak prostě čerpají z toho. A oni takhle, jo, to samý s tou Ukrajinou, jak byla válka na Ukrajině, jo, oni vysílali úplně fake zprávy, kdy vzali jednu zprávu nějakého mluvícího ukrajinského vojáka a jednu z něj udělali separatistů a 2 hodiny na to odvysílali to samý s jinýma titulkama, že to je ukrajinský voják. A vymýšleli si tam, ale úplný zlo, prostě lži, balast, prostě humus, nesmysly, svatokrádež, bolševismus, humáč prostě, pardon. Ne, jak jsi tam mluvil o tom pořadu, no. Já jenom krátce doplním o tom pořadu, já tomu říkám dobré vysráno, tak to ještě právě není nic o tom pořadu, nebo o tom kanálu pro děti ČTDčko, to já na to nekoukám, ale jeden kamarád mi nedávno říkal, že se to jenom tak ze srandy pustil a dělali tam nějakou jakoby parodii na Mrazíka, kde z Naskinky udělali ekologickou aktivistku, takže já myslím, že je to další šílená propaganda. No, to mi povídej. No, to je vymývání mozku dětem, to je základ, protože za 20 let, nebo za 10 let, až budou dospělí tyhle děcka, budou volit Piráty, že jo? Mm. Jo, protože když byli malí, tak koukali na Dobrý ráno a na Dčko. Mm. Jo, takhle jednoduchý to je prostě, jo? Tak, je to pořád, jako kdyby to bylo minulý týden nebo za týden, to přímo se jmenuje Zkumavka. To je zajímavé, že se k tomu dostáváme i tady v těch pořadech, to je manipulace těch médií, především České televize, protože ono to je opravdu velmi silné téma, ale já bych chtěl teďko, abychom se dřív zabývali něčím jiným. Já bych teďko asi dal slovo Honzovi, nebo už jsi měl to téma nějaký? Takhle, v podstatě jsem bral jenom jedno tady velký tak téma, vlastně, ono to měl různý odbočky, ale když se tady podívám, teďka hodně aktuální téma je v Praze ten festival šíření pohlavních chorob s názvem Prague Pride. Víme z médií, že je ten takový ten týden zostřené tolerance, jak já tomu říkám. Já bych tady tomu měl pár takových krátkých komentářů. Média nám tvrdí, že ten Prague Pride, že je to průvod homosexuálu. Já tvrdím, že to není průvod homosexuálu, ale buzerantů. A než jsem vtrhnul jednotky policie České republiky a odvedou mě za to slovo, tak řeknu definici slova buzerant. Buzerant je takový homosexuál, který zneužívá své odlišnosti k tomu, aby se nějakým způsobem povyšoval nad ostatní. Protože tady nám pořád je vtloukáno, že homosexuálové jsou jako my, že se o nás nějak neliší a takhle, ale když vidím záběry z těch ulic, kde tam jsou v takových těch růžových nebo duhových oblečcích, tak proč? Tam pro Boha dělají všechno pro to, aby se od nás odlišili. A ono zdá se to být někdy i k smíchu, to, co se tam děje, ale ono z pohledu řízení sociálních systémů má tohleto docela hluboké význam, protože ve společnosti k moci uplatňují takový ten princip divide et impera, rozděl a panuj. Prostě vyčlenit ze společnosti některé skupiny úplně je v podstatě oddělit zvlášť, aby se s tou společností nemohli nějak moc propojit, aby ta společnost tím byla oslabená. A získali jejich hlasy hlavně. I jednak to je pak další věc samozřejmě, protože je přirozené, že ti buzeranti, ti opravdu radikální homosexuální budou volit takové ty, jako je Jiřina Moravcová Pospíšil nebo Matěj Stropnická, a to nejenom proto, že ti pocházejí ze stejné komunity, mají stejnou orientaci, ale i proto, že prostě ti homosexuálové jsou tímhletím de facto naháněni k tomu sluníčkářskému světonázoru. Ale když se ho tak vezmu, tady jedním z hlavních rizik pro Evropu je islám, expanze islám. Islám je vysloveně homofobní ideologie, kde v některých zemích se dokonce homosexualita trestá smrtí. Takže homosexuálové by měli být de facto taktickými spojenci těch protiislámských sil. Ale nejsou. A proč nejsou? Protože
jsou právě vyčleněni takhle z té společnosti. A já uvedu takovej zvláštní příklad, takový hypotetický, abych tady popsal ten v podstatě ten princip, na jakém jsou z té společnosti vyčleněni. Pokud byste byli kmotři, mohli byste ovlivňovat procesy ve společnosti a chtěli byste vyčlenit, teď řeknu, leváky. Jak to uděláte? Dáte jim privilegia, dáte jim zákony na míru pro sebe, zakážete jejich kritiku, dáte větší, já nevím, tresty, pokud někdo zabije leváka, všechny, kdo mají proti něco proti levákům nebo jenom proti těm privilegiím, označíte za levofoby a prostě úplně je vyšlení té společnosti. A tím, právě tím, že jim dáte víc těch privilegií, tak tím proti ním poštvete tu zbylou společnost. Pravda. Úplně to stejné se dělo u homosexuálů. No právě proto, že potřebujou ti kmotři z té společnosti dostat takovéhle podobné menšiny. A oni to udělali chytře. Oni v podstatě ovlivnili několik těch v podstatě zblblejch předáků tam toho LGBT hnutí, aby prostě požadovali pro sebe tyhle privilegia, tady nějaký ty registrované partnerství, teďka už to dokonce uvažovali o manželství, tady adopce a prostě všechno možný. A tímhletím ty homosexuály, a ono se to pak de facto ta zášť té většinové společnosti, ta oprávněná proti těm buzerantům, se pak přenesla i na ty slušný homosexuály. A právě tímhletím je vyčlenili z té většinové společnosti do toho menšinového proudu. A kdo je potom v těch dalších menšinových proudech? Takový ty sluníčkáři, proinsánský politiky a podobně. A právě a proto... Pedofilové, a pedofilové, o tom taky deka budu mluvit. A právě proto ti homosexuálové jakoby přirozeně spadají taky do toho sluníčkářského proudu, což byl tedy od těch kmotrů velice chytrý tah tohleto v té společnosti rozjet. A teďka úplně to samé se rozjíždí i s pedofily. U nás naštěstí tolik ne, ale na Slovensku už je to opravdu v plném proudu. Nedávno tam, myslím, že to bylo v tom hlavním deníku SME, tak tam byl takový článek v podstatě otevření Overdonova okna, ano. Kdy tam v podstatě otevřeně psali, že pedofilie není nic špatného, že by se to vůbec nemělo demonizovat. Já jsem si trošku nadneseně řekl, že je otázka času, kdy se Ondra Vlček, ten známý pedofilní youtuber, přestěhuje na Slovensko. Ale teďka zase trochu vážně. Ono to Slovensko, to je proti nám trošku v tom horším slova smyslu napřed, že taky přijeli tam euro, zvolili tam ten novodobý klon Marie Kabrhelové, tentokrát pod jménem Zuzana Čaputová. A právě proto tam už teď spouštějí pomalu ten proces legalizace a upřednostňování pedofilie. A já myslím, že bychom měli být hodně, hodně opatrní, protože je otázka času, kdy se o něco podobného pokusí i u nás. Ano, já jenom k tomu tady, ano samozřejmě, jenom tady jsem dal fotku z pražské radnice, kdy začíná vlastně Prague Pride. Vedení Prahy vyvěsilo na radnici duhovou vlajku a teď tam vidíte všechny ty představitele, který tam zdraví. No. Prostě já jsem o tom právě čel, že je to vlastně na podporu té LGBT menšiny, ta duhová vlajka. Já jsem si říkal, já taky patřím mezi jednu menšinu, mezi abnormálně vysoký lidi, protože mám skoro 2 metry. Já taky. A normálně mám z toho chutí napsat tomu Zdenku Hřibovi, tomu pirátskému primátorovi, aby tam na podporu naší menšiny a normálně vysokých lidí vyvěsil velkou fotku žirafy. Takže my jsme tady vůbec dneska začali všichni nad 190 cm, že? Ty taky, Pavle. Jasně. No tak věda, tak jsme taky taková menšina. No. Taková utlačovaná, protože všude jsou nízký dveře, to je hrozný. No ano, přesně. Já bych normálně zvolil do Prahy od Stožár Pride. Jo, Stožár Pride, žirafa. My jsme pyšní na to, že jsme takhle vysoký. Ale teď ještě trošku vážně, jo. Já jsem si právě připravil přesně tohle téma, jo. Pizzagate. Který prostě hejbe teďkon světem a Spojenýma státama a chtěl bych tomu něco říct, jestli můžu teda. Ona určitě, jo, samozřejmě. Navázat takhle. Jestli určitě si pamatujete Ronnieho Tobinsona, nebo Tobyho Robinsona, jo? Prostě jméno, který je zakázaný vyslovit. Ano, to je pravda. Takže Britain First, po vzoru vlastně Tobyho Robinsona, kdy vlastně konfrontovala ten krámek s kebabem, s názvem Istanbul Grill na jeho západě Londýna, kde vlastně ten gang únosců prodával malé děti vlastně pedofilům
naučeném sexu tedy, kdy byly ty děti vlastně nabízeny přímo na jídelníčku toho tý hospody, jo. Jako jakýsi druh speciality, a když jste odpověděl správným kódem, tak vlastně vás zavedli někam do podzemí, kde prostě jste si mohl vybrat prostě asi 30 dětí, které tam drželi násilím, jo. Informovaný vlastně věděl, o co jde, jo, takže tam přišel a dal si kebab a jako přílohu si dal malý dítě, jo. Ty děti byly drženy v žalostných podmínkách, v podzemních prostorách a jak jistě víte, tak Tommy Robbins byl za to uvězněn, jo. To byl prostě akt revolty vlastně soudního systému proti občanům a proti těm lidem, jo, který se to snažili zastavit. Britain First na svých stránkách BritainFirst.org žádá všechny Angličany i cizí státní příslušníky o pomoc vlastně se šířením a podepisování petice za propuštění Tommyho Robinsona. Já vás taky všechny nabádám, abyste to udělali. Najděte si stránku BritainFirst.org a podepište tu petici. Jo? On byl opakovaně odsouzen, jestli to víte, byl uvězněn a za co? Za to, že vlastně po skončení soudu s těmale pedofilama se vlastně jakožto žurnalista, jo? Sice jsem jako nemusí být považován za žurnalistu, ale je jediný, kdo jim jde po krku, jo, a informuje o tom, takže pro mě to žurnalista je, jo. Ano. A ptal se vlastně těch odsouzených, který měli nastoupit do vězení, jo, jestli jako jsou spokojení s tím verdiktem a co na to říkají. A za tohle ho zavřeli, jo. Takže pro Tommyho Robinsona, to znamená další pobyt ve vězení na 9 měsíců, a pro občany vlastně Velké Británie, ale to znamená nebezpečný precedent. Jo? Kdy bude vlastně možný, aby žurnalisté či kdokoliv jiný vlastně cokoliv zveřejňoval, nemohl cokoliv zveřejňovat o odsouzených zločincích. Zejména těch, kteří se týkají tady té aféry s dětma. Jo? Kdy vlastně ty soudy de facto chránějí ty pedofily a tu mafii pedofilní. Jo? A on musel dokonce z obav o jeho zabití, protože mu bylo vyhrožováno, že už na něj čekají v tom vězení, že ho tam zabijou, tak vlastně žádal o politický azyl kancelář Donalda Trumpa, což se teda nepovedlo, jo, a ten Tommy nastoupil vlastně trest. No, ale on se s těma pedofilama a úchylama celkově jako roztrh docela pytel, jo, ale proč? Protože vlastně je tady proč je tady ta podobnost událostma v Londýně, jo, ta není pouze náhodná, jo, když už jsme u toho Trumpa teda. Řeknu vám jednu věc, velice důležitou informaci, kterou by měl každý slyšet a měl by to poslat dál. Vyznamenaný důstojník CIA Robert David Steele prohlásil v show Alexe Jonese na amerických Infowars, což je vlastně naše mateřská vlastně redakce, že prezident Trump je nyní doslova ve válce se stínovou vládou, nebo chcete-li Deep State, nebo Shadow Governmentem, protože odhalil elitní síť těchto pedofilů, jo, protože začal sát po krku nejvýše postaveným globalistům, který v té síti jsou. Jo, Trump hodlá totiž jako odhalit tuhletu servisní síť, udělat celý to zveřejnit a tahle ta síť mimochodem působí přímo v centru Washingtonu. Víte, proč se to jmenuje Pizzagate? Protože oni tam mají pizzerii, ve které jste si stejně jako v tom Londýně mohli z jídelního lístku vybrat dítě. Mm-hmm. Proto je to Pizzagate, jo. A stejné pizzerie jsou v Saudské Arábii. A je to po celém světě tady ta věc. To není jenom tam, jo. To je tak šílený, že si to nedokážete představit. A jsou to reální informace, jo. Takže Pizzagate termín se stal synonymem pro tenhle organizovaný obchod s dětskými otroky, který zdá se má vlastně globální charakter, jo, a je pod ochranou právě že toho Deep Stateu, toho NVO, toho nového světového řádu. Steele prozradil, a pozor, to je prostě vysoce postavený důstojník CIA, který teda je už vysloužilej, ale má přístup k těm informacím a už si může dovolit otevřít hubu takzvaně, jo, protože už ho nevhodí. Tak on vlastně prozradil, že generál Michael Flynn, vládní poradce pro národní bezpečnost, jo, jeden z nejdůležitějších lidí ve Spojených státech, byl vlastně propuštěn nedávno a to z důvodu manipulace se seznamy těchto vysoce postavených pedofilů, mezi kterými se nacházeli i přátelé viceprezidenta Mikea Pence, jo. Steele vlastně taky prohlásil v show Alexe Jonese, že Trump se definitivně rozhodl zatočit z Deep State, ale zároveň varoval, že vlastně ty listiny prozradili, že lidé z Deep State prakticky obklopují prezidenta a zastávají nebo zastávali vysoké úřady.
a mají ve svých rukou obrovskou moc, jako například Dennis Hastert, bývalý šéf sněmovny reprezentantů, nebo John Podesta, to je současný šéf administrativy Bílého domu. Takže ten Trump je vlastně obklopený těma pedofilama, který tu síť řídějí. Mm-hmm. Steele dál popisuje, a ty poslouchejte, to je úplně šílený, jo? Že vlastně ta pedofilie je jakousi elitní privilegií v této společnosti, jo, lidí, kde vlastně Deep State přímo organizuje obchod s dětským bílým masem, kde pod kuratelou operativců tajných služeb, který vlastně sice dělají pro tajné služby, ale zároveň pro ten Deep State, takže jsou vlastně dvojíma agentama, jsou organizovaný celý letadla, chcete-li zájezdy plný dětí. To jsou unášený děti, které pak jsou znásilňovaný těmhle elitníma podnikatelema, politikama. Jo? A tyhle ty sjetiny, tyhle ty listiny, se slouží jako takový vodící seznam lidí napojených na ten Deep State, jo? Kterým vlastně byl tenhle servis exkluzivně poskytovaný. Oni je totiž tím i jako vydírají, jo? Oni si udělají nahrávku, až by náhodou, tam to pustí ven a tyhle ty lidi jsou vlastně jejich loutky potom, jo? A do celé téhle akce se teď zapojují i WikiLeaks, Julia Assange, jo? Mm-hmm. Steele popisuje zapojení sítě pizza restaurantů v té Saúdské Arábii a vlastně i v srdci Washington DC, kde ty děti, podobně jako v tom Londýně, doslova byly nabízeny přes jídelní lístek. To je úplně šílený, jo? Mass media vlastně to aktivně ignorovali a ignorují nadále a nad Pizzagate se prostě se vznáší oblak tabu, jo? Kdy tohleto téma označují za konspirační teorii maximálně. A aby ne, že podle všeho jsou vlastně do té pedofilní sítě zapojený špičky lidí z Vatikánu, Bílého domu, politiku napříč celým světem, vysoce postavených podnikatelů, dokonce členů anglické královské rodiny a další nobility. Jo? Za přednes tohoto tématu bylo dokonce zavražděno několik lidí, jako například můžu uvést Andrew Breitbart, jo? Žurnalista, komentátor, který byl zjevně sofistikovaně zavražděn v roce 2012. Jo, oni mu píchli nějaký drogy a v parku to s ním seklo a oficiální samozřejmě ta oficiální pitva sdělila, že šlo o srdeční zástavu, ale v krvi mu byly prostě nalezený rezidua léčiv způsobící ředění krve a další farmaceutika, jo, který se běžně nedostanete, on neměl nějakou nemoc, kterou by se takhle léčil. A těhle lidí bylo takhle zavražděný desítky žurnalisty, kteří na tohle upozorňovali. Jo? A když už nemůžou, a teď vemte si Tommy Robinson, zkuste si to napsat na Facebooku, dej vám ban na 30 dní. Jo? Jak je to všechno propojený. Facebook v tom jede, tajné služby v tom jedou a po celém světě funguje extrémně výnosný biznis prostě s malejma dětma, který ty pedofilové šukají prostě. Nechutný, odporný, zvrácenost, hnus. A jako, vemte si, že když ty média proti tomuhle nejdou, tak se stávají spoluviníky tohohle všeho, jo. Takže milá Česká televize a milovníci České televize, uvědomte si, co všechno podporujete, jo. A jestli o tom nevíte, tak prostě mi vás fakt srdečně líto, protože jste fakt stupidní hovada. Mm-hmm. Já jsem z tohohle úplně, nezlobte se za ty expresní výrazy, ale prostě tohle je takový extrém, že prostě mě z toho opravdu až do breku, jako když se dozvídám ty informace, jo, nebo ty satanistický kulty, znásilňování a mučení žen, co teď ve Spojených státech frčí. A přesně tyhle lidi, kteří si užívají výdobytku těchto šílených vlastně kultů a pedofilních kruhů a jenom co, tak financují tyhle ty akce. Financují LGBTI hnutí celosvětově. Jo? Mm-hmm. To prostě, neříkám, že přímo Hřib je do toho zapojený, co si, jo, nebo že by byl pedofil. Já si myslím, že u nás je to spíš taková naivita, která pomáhá tomu, že vlastně té komunitě se jako pomáhá. Já ani nejsem proti, aby prostě se spolu brali prostě homosexuálové, spousta mých kamarádů jsou homosexuálové, mě to jako absolutně nevadí, netrhá mi to žíleci, dělají, co chtějí, ale jako propagovat to, jo, nebo dokonce začít propagovat jako to, že pedofilie je vlastně v pořádku. Jo, kam to vede? To vede prostě tam, že oni to budou chtít zlegalizovat, tohleto svinstvo. Celosvětově. Protože když se to zlegalizuje v 50 státech, kor na západě, tak to bude legální všude. A oni to budou moct konečně prostě mít pokoj od toho, že by ty politiky a že by ty podnikatele, že po nich někdo šel za to, že znásilňují malí děti.
To je hnus, co? No to snad ani není možný, že si člověk říká, to přece nemohou zlegalizovat, to snad ani nejde, nebo... No v Německu už to začíná nabírat na obrátkách, protože samozřejmě v islámském světě ta pedofilie, to je poměrně běžným jevem a ti muslimové, když přicházejí do západní Evropy, nevím jak je v dalších státech, ale sledoval jsem to v Německu, kde prostě tam přišel nějaký se svou, nevím jestli 10letou nebo kolika letou, kdybych kecal, ale prostě s hodně mladou manželkou a u německého soudu mu to nějak prošlo, že to manželství může být platné, takže ono v té západní Evropě už se to pomalu rozjíždí a vidíme, že už ta půda je připravovaná i na Slovensku a ono i u nás, když se nad tím tak zamyslím, tak na čem dneska vyrůstá mladá generace, ta ještě mladší než jsem já? No docela dost na youtuberech a proč se teďka propaguje právě ten Ondra Vlček, ten, který se chlubí tím, že má 13 letou přítelkyni. Ono už takhle plíživě to tady může takhle narůstat, ale doplnil bych tomu takový zajímavý detail. Hezky to popisuje ve svých knihách třeba paní Alena Vytázková, kdy ona ta pedofilie, ona v té naší mafiánské struktuře je docela vyhledávaná, protože hodně pedofilové jsou dosazováni do různých vysokých veřejných funkcí na pozice soudců, nějakých manažerů a tak podobně. A proč? Protože jsou snadno vydíratelní, protože oni se neustále bojí, aby se to o nich nezjistilo. A když jim někdo řekne třeba nějakému tomu soudci, odsoudíš tohohle člověka, i když je to proti zákonům, odsoudíš ho, nebo o tobě prozradíme, že jsi pedofil, tak on samozřejmě se toho bojí a udělá to. A jenom velice krátce k tomu, jak Facebook, jak pro Facebook je Tommy Robinson, ten jehož jméno nesmím vyslovit, tak opět stejně jako každý pořad bych je teď apeloval na ty, kdo jsou nespokojeni s Facebookem, kdo tam třeba mají zákaz, tak aby přešli na svobodné sociální sítě. Jednou z těchto sítí je Vkontakte, což je něco jako ruský Facebook. Je to na adrese vk.com. Já tam jsem taky, takže se mě to můžete přidat všichni do přátel. Ale už i tam to začíná. Jo. I tam? Já jsem se tam s cenzurou ještě nesetkal, ano. Ale a každopádně druhá síť, ta je ryze česká a ta se jmenuje mycheši.cz. Tak to je vysloveně ryze česká síť soukromá a tam cenzura není a myslím si, že jen tak nebude a právě tam teďka chodí hodně ty lidi, kteří se na Facebooku dočkali cenzury. No, nebo pokud si chcete popovídat na tyhle ty témata, které jsou zakázané, tak můžete přijít na Infowars.cz, my jsme vytvořili vlastně diskuzní portál, je to vlastně velice krátce to běží, jo, takže můžete klidně se přidat tam a můžete diskutovat a Tommy Robinson můžete napsat třeba 100krát denně a my vás prostě opravdu nezabanujeme, jo, takže tak. Pánové, ty jste to tak rozjeli, že vůbec nevím, jestli tam mám dát písničku, ale asi bych tam měl dát. Teď mi tady přišlo odkaz na video, kde nějaký tady, jak vidíte, Judicial Commission, nějaká ta komise právnická, nebo co to tady je. No, to jsem viděl tohle, no. No, tak o tom krásně mluví. No, přesto Česká televize nereaguje, lidi si myslí, že to je nějaký, že jsou to nějaký jenom konspirační teorie, kraviny. To je mediální ticho nařízený Sorosem, jo, tohle to jsou zakázané věci. Víte, jak to totiž funguje v České televizi? Oni tam mají software, jo, který jim posílá zprávy. A v tom softwaru je, jedna zpráva je označená červeně, to jsou jako breaking news, jaký zeleně, to jsou jaký zvířátka, takyhle kraviny. A co tam není, to oni neodvysílají. A kdo jim to posílá? To jsou ty agentury, kterým platí za to, že jim tohle posílají. Jo. Pak mají pár svých zpravodajů, který samozřejmě posílají pomlouvat prostě toho, koho oni potřebujou pomlouvat. Jo. Ale těma hlavníma tématama, těma nejdůležitějšíma, oni se vůbec nezajímají, protože ty jsou tabu. A jsou tabuizovaný vlastně těma lidma, který financujou nejen ty média, ale uplácejí lidi, jako v tom BBC, vemte si, že Tommy Robinson natočil ten dokument Panodrama, puste si to a přesně uvidíte, úplně stejně to funguje v České televizi, úplně stejně to funguje v BBC, úplně stejně to funguje v Al Jazeera, v CNN, ve všech těch institucích, jo. A u nás třeba si nemyslím, že to je až tak špatný, ale právě v těch médiích jsou i zainteresovaní lidi, kteří jsou propojení s Pizzagate a ty jsou totální loutky.
Jo, to jsou totální loutky, protože prostě tamhle vyfotili. Taky se traduje o Pospíšilovi, což je jediný člověk, o kterém já vím, že teoreticky, já neříkám, že to je pravda, ale od lidí z ODS, který prostě znám, který se pohybují vlastně trošku v tom zákulisí té strany, tak tenkrát, když vlastně on odešel, odcházel vlastně do TOP 09, tak ještě než odešel, tak se chtěl hrabat na místo předsedy. Jo, a tenkrát prej Jurečka mu řekl, že jestli okamžitě nestáhne kandidaturu, že zveřejní jeho fotky, jak on s exekutorem, jak on se jmenuje, pod Konickým, šukali nějaký malý kluky, jo, protože oni jsou oba dva buzeranti, nějakou dobu spolu i žili, že jo, on mu napsal zákon exekuční, na který dneska všichni nadávají, jo, takže tenhle ten buzerant, jak to ty říkáš, Honzo, jo, tenhle ten militantní buzík, prostě společně s dalším buzíkem vlastně vytvořili plán na to, jak nás tady všechny okrádat, jo, to jsou vlastně exekuce. Šukali spolu malí děti a podle teda tady těch zákulisních informací, já to nemám ověřený, neříkám, že to je jako, je pravda, ale jako docela tomu věřím, protože všechno to absolutně sedí, jo. Tak prej teda Jurečka má na něj fotky a proto musel odejít do TOP 09, protože už ho tam nikdo nechtěl prostě v ODS, jo, řekl mu vypadni, ty šmejde. Jo, takže jako ODS nemám rád, ale velký plus za to, že se zbavili tohohle šmejda, který je opravdu šmejd všech šmejdů. A jestli ho někdo volí, tak je to u mě prostě dement. Oni se zbavili i Klauze mladšího, že? Takže oni to berou jedným vrzem. No, oni jsou tak trošku jiný. Ono dobrá zpráva je, když smícháš červenou, no. Když smícháš červenou a modrou, co tak ti vznikne? To, tak TOP 09. Fialová. Ne, dobrá zpráva Klauze. Je, že teď vlastně TOP STAN a Zelení dost oslabili oproti minulým eurovolbám. V podstatě tyhle tři strany dohromady měly minule asi 20%, teď spadly na 11,5%, to je dobrá zpráva. Špatná zpráva je to, že i tak to stačilo k tomu, aby se Jiřina Moravcová Pospíšil bohužel opět dostal do europarlamentu. To je pravda. Panové, ještě k tomu, ještě k tým pedofily, tady píše Pepa, který zdravím, Pepu z Pardubic, on se dlouho už neozývá tady u mě, ale to neznamená, že občas nenapíše, když je to něco zajímavého. V Rumunsku a možná i jinde jsou údajně ženy, které rodí děti, u kterých se nevystavují rodné listy a slouží k prodeji a na různé rituály. Píše, jo, takže samozřejmě údajně, ano, to je ono, ale já bych se vůbec nedivil, pánové. To je prokázaný. Ano. To je prokázaný, nevím jak v Rumunsku, ale stalo se to ve Spojených státech. Ano. Jo, tam řádějí satanistický kulty a babylonský kulty. Jo, vemte si, že tam je to velká, tam to má velkou tradici, jo. Třeba babylonský kult Bohemian Grove, kam chodili skoro všichni prezidenti, kromě snad JFK a Trumpa, jo. Tak oni si dělají dýchánky v lese, kde tam dělají různý orgie a podobně a každý rok tam upálejí malý dítě, jo. Jasně, Alex Jones se tam dostal, celý to natočil na kameru, jo, a můžete si to pustit, Tajemství bohemského lesa, jo, to. Podívejte se na to, je to šílený, jo, a tam oni kujou pikle, tam vymýšlejí tyhle ty plány, jak napadnou nějaký státy a podobně, a jsou to vlastně, je to jakoby politický kartelismus, jo. Znáte si, že tam jsou, to je mejdan, na kterém se sejdou soudci, politici, podnikatelé, tohleto, a najednou oni se dohodnou, že prostě, tyjo, tady zlegalizujou, že tady zlegalizujou pedofíly, jo. A zapojí veškeré své síly, finanční prostředky, páky, který mají, na to, aby takhle blbili lidem hlavy přes média, aby podporovali porno, aby blbili prostě malí děti, aby se to porno dostalo k malým dětem, jo, aby vlastně i ty malí děti stříkli, jo, ale on ten sex jako se starým chlápkem, když mi je 10 let, ono to je normální, jo, a tak dál, prostě je to úplně šílený, jo. A tohle to, takhle to přesně funguje, jo, ty kulty, třeba v Americe to má hodně blízko právě k satanismu díky okultním spolkům, zejména zednářům a iluminátům, který prostě tam mají obrovskou tradici, to je vlastně zednářský stát, Spojený státy. Ale jde o to, že Spojený státy byly sice založeny jako zednářský stát,
Jenže ze zednářství se později stala čistá satanistická doktrína, že jo, díky Albertu Pajkovi a dalším šmejdům, který vlastně naplánovali první světovou, naplánovali druhou světovou a naplánovali tuhletu válku, která teď probíhá, jo. Kdy on prostě jasně řekl, první válka má zničit principy všech. Principy vlastně, princip monarchie, má zachovat jednu jedinou monarchii, která bude dynastie vládnoucí celému světu, což je anglický trůn, nebo to jsou Sasko-Koburgové. Druhá válka má očernit princip nacionalismu, jo. Takže vyslali svého agenta Hitlera, který prostě nebyl prostě milovník německého národa. On byl zrodněný, on byl Rothschild mimochodem, jo. Protože jeho dědeček byl vlastně ten Rothschild, jo. Jo. A to nevím, třetí to válka, nevím. Takže ta druhá světová válka měla očernit princip nacionalismu, jo. A třetí válka má očernit vlastně náboženství a totálně ho zdevastovat, zdehonestovat, což se jim velice dobře daří, že jo. Protože pomocí Pizzagate, jako Vatikán, víme, jak to tam funguje, od 11 let se tam už smí souložit, že jo, to je mají nejnižší věk snad na světě, ještě z Bangladeší, jo, a Vatikán je hluboce zapojený do Pizzagate aféry, jo, takže oni očernujou přes pedofíly, vlastně očernujou křesťanství, a to, jak očernujou islám, tak to vidíte sami, že jo, jako, no? Protože prostě oni podporujou tu extrémní stranu toho islámu a ten umírněný, ten šítský islám naopak staví jako nepřítele, jo. To, co ten islám, který je v Iránu, ten šítský islám, vemte si, že oni tam mají obrovskou komunitu židů, kam židi, ortodoxní židi utíkají z Izraele do Iránu, protože v Izraeli se nedá žít podle jejich pravidel, jo. Ale v Iránu prostě je jim dovoleno všechno prostě vyznávat víru, řídit se tím, jo, oni prostě jsou proti existenci státu a další věci, jo, hlavně proti existenci státu Izrael, protože mít vlastní stát je zakázáno přímo Tórou, jo, takže vlastně samotný Izrael je proti principu jejich náboženství. A takhle bych mohl pokračovat, jo, takže, no, ten Deep State, který Američani, nebo vlastně který sídlí v Americe, to CFR, napojený na všechny ty další spolky, a mimochodem my jsme se o tom, Pavle, jestli si vzpomínáš, bavili v našem úplně prvním pořadu. Ano, přesně tak, úplně první pořadu. Interview, který byl ještě vysílaný, ještě na slovenském svobodném vysílači tenkrát, ano, ještě ano. Tam byla ani u nás. Doporučuji všem, v rámci téhle debaty, a já už ti Honzo předám slovo, jo, v rámci téhle debaty, až si to poslechnete, vážení diváci, pusťte si úplně první vysílání svobodného vysílače českýho, a pusťte si interview se mnou, kdy jsme se bavili o vlastně hierarchii a světovému systému moci, kdo za tímhle vším stojí, jak je to organizovaný a vlastně jak to celý funguje. Pusťte si to, protože to vám otevře oči a pochopíte, proč se dějou věci kolem vás. Už je to 6 let skoro. Už je to skoro 6 let a vlastně stále se ukazuje, že to byla pravda i tenkrát. Ještě tady je taková informace z Německa, zase tady píše posluchač. U nás v Německu je pohřešováno asi 7 tisíc dětí do 15 let, z toho 500 vietnamských. A nikoho to absolutně nezajímá, se tady píšou. No to je stará věc. No tak. S tím taky souvisí například ten norský Barnevernet, který krade děti různým rodinám v Evropě. Ano. A nikdo už neví, kam ty děti potom se dostanou. Ano, a tohle to pozor, byl u mě včera Jirka Černohorský, předevčírem Jirka Černohorský, a to Barnevernetu jsme se bavili. On se dokonce ptal osobně Babiše, mimochodem, jestli jako ví, co to je. Babiš nevěděl, netušil a říkal, že se zeptá. Ale pozor, jako na rozdíl od těch šmejdů, řekl, že se zeptá, že se o tom něco zjistí. Ano, jo. To on vždycky přesně, říká. Přesně, Barnevernet, oni kradou děti, oni normálně kradou děti a ty děti kde končej? Jo? Oni tvrdí, že je dávají k adopci, ale už se nikdy nedozvíte, komu oni je dali. To je posvěcený zákonama. U nás to teď vlastně prosadili, nebo chtějí to prosadit. Teď nevím, Jirka mi o tom říkal zrovna nedávno, on to hodně řeší Zdeněk Chytra, oni připravují na tohle téma vlastně velký článek. Podívejte se schválně Infowars, my hodně poslední dobou řešíme LGBTI, on Zdeněk Chytra jako z povahy toho, jo, patří mezi jaký je, tak prostě patří vlastně mezi ně, ale není to buzerant, teda, ano. Jo, tak odhaluje vlastně to, třeba ta Istanbulská smlouva, jo, tak kdyby se podepsala už,
tak už to dávno frčelo tenhle ten biznis a legalizace pedofilie a všeho, jo, skrze takzvanou ochranu, zvýšení práv, skrze zvýšení práv jako matek, jo. Tak to má prý istanbulská jako smlouva jako hlavní důvod, podle těch, co to propagují, znamená, že to lež, to brutální lež, která má zblbnout prostě lidi, kteří koukají na českou televizi, jo. Ale pravda je taková, že vlastně to má legalizovat všechny tyhle ty svinstva s dětma, s rodinama, kdy nemusí být ani záměr jako vzít to dítě a udělat z něj dětský otroka a třeba zničit tu rodinu. Jo, jste politik, který jdete proti jiným politikům, ty mají tyhle ty páky, jo, a oni prostě zajistějí, aby vám sebrali prostě děti, aby rozbili vaši rodinu a už není ani potřeba, aby někoho stříleli nebo tak. Jo, takhle se odstraňuje v 21. století, takhle odstraňují oponenti nebo ti, co hlásají něco proti systému. Neskutečný svinstvo, ano. Ti, kteří jsou zločinci, tak ty podávají trestní oznámení a podobný na ty, ano. Kteří po nich jdou, ano. Jo, kteří to... A nejhorší, že to je tak složitý, že přesně jako Goebbels to si říkal, když ta lež je dostatečně složitá, jo, tak ji každý uvěří. Tak ji každý uvěří, přesně tak. Tak je vlastně... Ano, to jsme úplně... Ano. Ono to je něco podobného jako s paní Alenou Vytázkovou, taky když se postavila proti těm solárním baronům, proti tamté taky, mafii, ano. Tak oni právě na ní, právě skrz takovéhle různé soudce, na které měli, a hlavně prokurátory, na které měli nějakou špínu, tak na ní v podstatě uvalili tamto trestní oznámení a hrozilo jí asi 8,5 roku až za mřížemi, ale naštěstí se jí z toho povedlo dostat. Ale to je právě ono, že kdo upozorní na tu mafii, tak po jim pak jdou a v tom našem pseudoprávním systému mu paradoxně hrozí daleko větší problém než těm samotným mafiánům. K tomu Norsku... Moment. No. Máme tu telefon. Dobře. Hezký večer. Já nevím, kdo volá, ale Petr, je to tak, Petře? A jo, Petr už tu telefonu. Ahoj, Petře. Jsi ve vysílání. Poslouchám. A mě tak napadlo taková aktuální bezprostřední zážitek z dnešního dne. Byl jsem kupovat v Datartu, respektive si objednat mrazák a s mojí ženou. A tak ta se víceméně jako zbavila s tím prodavačem, dohadovala to všechno a tak dále. A já tam přivěl přede mnou, tam byly obrovský televize o úhlu příce, možná 2 metry nebo já nevím kolik. A na tom běží takový promo, nějaký takový videa a já jsem žas. Já se teda na televizi nedívám, ale tuto nemělo s televizí českou nic společného, ale prostě takový jako reklamní věci. A tam tuhle ta tématika, ta atmosféra toho LGBT, že mi to praštilo do očí, úplně jsem zíral, tam normálně přehlídka taková ta pro ty VIP, jo, tam ta téma toho LGBT, těch buzerantů, těch fešáků, který prostě to nejsou žádní chlapi a ženský zase nejsou ženský a najednou koukám a ta jedna manekínka najednou tam přiběh Baphomet, normální Baphomet. Normálně měla tak manekínka měla na hlavě takový z nějakého muflona takový ty dva touce, nebo jak se tomu říká. A já jsem čuměl jako, tak oni to rvou, oni to mají zmáknutý, oni to rvou do všeho, aby to do těch lidí nadspali. Sice lidi na to přijí, neví o co jde, ale v povědomí prostě tu symboliku satanistickou rvou napumpovaný do všeho nehorázným způsobem. Tak jsem si říkal, no to snad není ani možný. Já jsem totiž zaostalý asi. Teď jsem se teprve, se mi rozsvítilo, no. Jako jo. To prostě nehorázný. Tak to si puste Super Bowl s Madonou, jo? To je taková ta velká slavnost v Americe, myslím, americký fotbal. No, tak puste si... No. Jo, puste si Super Bowl s Madonou, tak to budete koukat, co tam všechno uvidíte. To já si ani nepustím, ani já bych ani na to nenatrefil, protože fotbal a takzvaný sporty, to je pro mě tabu, na to já se vůbec nedívám. To vůbec. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc, tu strašnou hrůzu, co se tady děje v té republice, jo. To určitě víte, tu kauzu v tom 2014, jak zavraždil ten Ahmed Suleiman, nebo jak se jmenoval ten Arab, Libanonec, jak zavraždil, teda on ji nezavraždil, ona se zavraždila sama, jako jo, to byl jenom takovej pláštík podnikatelský v kotvě, prodával ženský prádlo
a potom najednou udělal nějaký dejchánek a dvě mladý holky se toho zúčastnili a ráno našli tu jednu zavražděnou nebo za sebe vražděnou údajně. 13 bodnýma ranama, 103 rány byly smrtelné do srdce, jako jo. Tak ona se sama za sebe vraždila. A on zmizel a ještě než zmizel, tak stačil prodat několik nemovitostí, který tady měl. To vy znáte tu kauzu, jo? Tu blondýnku. Jo, slyšel jsem o tom. A on byl pod totální ochranou policie a všeho možného, jo. A takových případů je tady jeden za druhým. Fajád, známý náš Fajád, zbrojíř, který ho chtěli amici a pak ho po fingovaným nějakým akcí, tak ho pustili do té Libie zpátky, měli rukojmí ty naše blbečky, nějaký zpravodajce, nebo co to bylo, tam byli vyslaní, jako že měli zdokumentovat jeho bezvadnou činnost tam někde v Arábii nebo v Libanonu a oni je tam okamžitě, to bylo jenom nafingovaný, oni je tam unesli a jako naproti tomu propustili toho Fajáda zpátky. No takovýhle hnusy se tady dějou. A všechno pod kuratelou tajnej služeb policie a všeho božního zastupitelství a nevčeho všeho božního. A naopak, takže to jsou věci, které můžou lidi denně sledovat, když budou chtít. Denně můžou sledovat. Petře, a naopak zase... Naopak jako zase slyšíme, že nějakého toho ruského bankéře, který ho tady drží, tak chtěli Rusové, aby ho vydali, protože způsobil nějakou bilionovou nebo miliardovou škodu. No tak toho zase prostě jim nevydají. Jo? To nevydají, protože tam by s ním zatočili. Jo, kdyby to bylo Američanům, jo, třeba nějakého toho... Tak ten půjde, proto si přiletí s letadlem a toho tam vydají naprosto bez problémů. Ale pozor. Jo, kdyby ho chtěli Američani, ale kdyby ho chtěli Arabové, tak by oni by ho pustili těm Arabům, ne Amíkům, ale Arabům by ho pustili. To je ta hrůza, to je ten děs. Oni mají ještě větší slovo ty Arabové tady, pozor. To byl ten Fajá, kauza Fajá. To měli tenkrát veliký problémy s Američanama zase. No, takže nic, to je jenom takový malý můj dodatek k tomu té tematice tady. Ano, tak já se loučím, mějte se hezky, budu poslouchat. Díky moc, Petře. Pánové, já tam přeci jenom dám ještě jednu tu písničku, aby jsme viděli, je to od Jorek to natočil, je to krátká písnička, dvouminutová asi, takže ji tam šoupnu. A je to u bitvě o Zborova za první světové válce. Tady jde o to, abyste viděli, za co ti naši všichni poctiví lidi, za co bojovali a co vlastně vybojovali. Takže tady to máme všechno pěkně. Uslyšíme, doufám teda, že to poběží. Pod měsíční oblohou provází mě něčí hlas. Nechoď spát. Co vám můžu nabídnout, mé můzy plné krás? Dát či brát. Ležím a pode mnou kupa slámy, duše jak čistý papír na psaní. Jsem neslavný člověk na bitevním poli slávy. Vojáček na hraní, ticho jako před bojem, tráva rosou opitá, vystřízlivý, až přijde den. Srdce naplněná odvahou, jsou jak pole rozrytá. První výstřel přeruší sen. Kapitán vstal a volá sláva, mír přece nejde získat bez boje. Zdali přežije a dočká se dalšího rána.
vojáček z legie. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No vida, po krásné písnice, která tak trochu to zapadla, jak jsem říkal. Je tu druhá část, už bohužel jenom 25 minut na to máme, kdy bychom se chtěli dostat k tématu Kašmír, Indie, Pakistán, Kašmír. Tam to začíná být docela hustý a teď zase, kdo to způsobil, proč to způsobili, za jakým účelem a tak dál. Takže dáme slovo Pavlovi ještě teďko, Honzo, jestli dovolíš, protože to je opravdu dost husté téma. A ty jsi si na to připravil, vid, Pavle, takže o tom zkus nějak trochu promluvit, trochu to rozveď. Myslím si, že to je docela důležité, aby lidi věděli, co jako nás může čekat, jo? Protože o tomhle se taky moc v médiích nedozvíte, pakliže nesledujete americký Infowars, nebo vyloženě neznáte lidi z Pákistánu a podobně. Ale já bych, jakoby, než o tom Kašmíru se jako to rozeberu, tak bych vám chtěl vlastně popsat to, jakoby to podhoubí, odkud to přichází všechno. Jo? Ten deep state, o kterém jsme se bavili, americký deep state, který je de facto globálního charakteru, můžeme mu říkat NVO, tak teď oslavil 55 let výročí incidentu v Tonkinském zálivu. Mm-hmm. Nevím, jestli to víte, o jaký incident se jednalo, ale je to vlastně taky smutný výročí, který vlastně událostí, která byla klasickou operací pod falešnou vlajkou. Jo? De facto nacistická metoda z dílny shadow governmentu. Jo? Vlastně krátce po vraždě JFK na sebe dlouho nenechala čekat a z toho vznikl vlastně celý konflikt vlastně války ve Vietnamu. Jo? Ano. Varování prezidentů Eisenhowera a JFK se prostě naplnili. Válka ve Vietnamu konečně mohla začít živit vlastně vojensko-průmyslový komplex, jo, který si konečně mohl nahrabat ze státní kasy biliony, jo, možná triliony dolarů, nevím přesně, jaký byl účet, ale víme všichni, jaký strašný účet byl vlastně v lidských životech, to je nevyčíslitelný samozřejmě. Jo. A všechny ty následující kabinety až po vládu Donalda Trumpa si prostě v podobných akcích libovali. Jo? Vedení poradci a agenty shadow governmentu typu Kissinger, Břežinsky a podobně. Jo? Tak prostě tyhle ty lidi tohleto všechno vytvářeli s cílem vytvořit nový světový řád, který měl být oficiálním vlastně cílem těchto kampaní, stejně tak jako ty války ve Vietnamu. Jo? Dnes to sabotuje prezident Trump, ale jak jsme si řekli, stejně jako to je s tou Pizzagate, jo, s těma pedofilama, on je obklopený těma lidma, protože bez nich by se tam vlastně nedostal. Jo, on jako Trump je chytrý jak liška, ale teďko má jiný problém. Má problém zbavit se těch šmejdů a vlastně on je nemůže jen tak sebrat, zavřít, on na ně nemůže udělat zatykač, jako třeba Putin si to mohl dovolit na Soroše, jo? Prostě to nejde, jo? Takže otázka je, co přinese budoucnost. Udrží Trump a jeho nástupce, protože Trump tam nebude věčně. Udrží vlastně Trump a jeho budoucí nástupci ten nově nastavený trend, jo, kde on bojuje, o co vlastně bojuje. A teď se dostáváme k tomu Kašmíru. Ano. To je totiž další z řady konfliktů, které, a uvidíte, za rok, za dva, můžeme se k tomu vrátit, tomu tématu, pak si to můžou zpětně diváci pustit, jo. Ne nadarmo se říká Kašmíru nejnebezpečnější místo na světě. Jo. Že tři atomové velmoci, Čína, Indie, Pákistán, se hádají o území prakticky už vlastně celý staletí, nebo celá staletí, takhle bych to řekl. Kdy vlastně celou tu situaci se pokusilo sklidnit na začátku 50. let OSN, jo, což skončilo de facto totální katastrofou a sérií tzv. Indicko-pákistánských válek. A
až se vlastně v 70. letech nakonec podařilo celý ten konflikt nějak uklidnit, jo. Ale proč? Nebo díky čemu? Prakticky pouze díky ústupkům ze strany Indie, jo. Protože nebejt Indů, Bůh ví, jak by to skončilo. Indickou vládou bylo vyhlášeno teď stané právo a Indie vyslala do Kašmíru 500 000 vojáků. Slyší to dobře, 500 tisíc vojáků. To byla invaze Spojených států do Iráku, měla 500 tisíc vojáků. Čiže to se stalo teď? Teď? Jo? Po dramatické eskalaci, prostě během níž se zhoršovala krize až tak, že během víkendu docházelo k intenzivní dělostřelbě na linii kontroly, která odděluje Indii, kontrolovanou Pákistánem, vlastně tu část Kašmíru, tak se odvolalo New Delhi vlastně na ústavní článek, který poskytuje Indii spravovanému Kašmíru zvláštní status. Jo? Mm-hmm. A krom tohodle, vůbec se o tom neví, tady se o tom nedozvíte, ale v Indii každý týden jsou dva teroristické útoky, přibližně jeden až dva teroristické útoky, a v Kašmíru se to maže jako svině, jo? Pardon za ten termín, ale je to šílený, jo? Takže ta vláda přistoupila k takovému bezprecedentnímu kroku a to všechno signalizuje, že vlastně Indie je už zárukou toho, že vlastně vyprovokuje drsné místní nepokoje. A navíc to, že s Indií a s Pákistánem se to všechno nasměruje do tvrdého kolizního kurzu války. Skutečně se toho obávám. A myslím si, že jediný, kdo z toho bude mít radost, je ten Deep State. Jo, když jsou to... A myslím si, že oni, přímo i ty lidi, jistým způsobem napomáhají tomu, aby ten konflikt vlastně existoval. Jo? Speciální článek 370, vlastně tady ty jejich ústavy je právně historicky vlastně jako tím, co uvedenému indickému státu s muslimskou většinou poskytovalo vysokou míru autonomie. Tam šlo prostě o to, že tam bylo strašně moc muslimů, aby prostě neposlouchali, dělali bordel, že všechno zapalovali, teroristické útoky a tak dál. A nechtěli poslouchat nikoho, ani Pákistánce, ty mají další problémy i na jihu, na východě, jo, teda na jihu, na západě, jo. Tam se chce odtrhnout x prostě různých guverní a ten stát nad tím nemá kontrolu a oni tam mají atomovky. Právě. A já vám říkám, že z Pákistánu se stane novej něco jako Jugoslávie a Čína v tom hraje obrovskou roli, spoluhráče na tom celosvětovém poli NVO. Jo? Takže Spojený státy de facto ve spolupráci s Čínou, a zní to úplně šíleně, teď budou ten nový světový řád, tak jak si slíbili za Nixona, Nixon s tím, s čínským předsedou vlády, Mao Tse-tungem, že jo. Kissinger to dohod tenkrát, jo. Mao Tse-tung prostě si podal ruku s Nixonem a dneska se to teprve realizuje, jo. Takovýhle prostě, ta Indii spravovaná strana Kašmíru, zvaná Jammu, jo, a Kašmír dostala svůj status v 50. letech. Podle níž vlastně mají svůj vlastní státní ústavu, zákonodárné orgány a tak dále, jo? Ale mají vlastně největší autonomii ze všech států Indie, paradoxně. Mm-hmm. Jo? Ale od pondělka se to odvolává, protože ministr vnitra vydal vyhlášku, kterou prezident okamžitě to povýšil na zákon. Jo? Takže tím nasrali samozřejmě Pákistánce, nasrali tím Číňany, nebo ty se tváří, jsou naštvaný. Jo? Ale vlastně nakonec, dokonce jak hlásí BBC, jo, nebo jejich odnož indická BBC BJP, jo, tak vlastně neodvolatelně jakoby změnila vztahy Delhi s tímhletím regionem jednou provždy. Prostě, jo, myslím si, že teď už to nepůjde jinak než tou ostrou cestou, jo. Čína s Pákistánem vlastně sebrala Kašmír před 70. lety Indům de facto. Ty byly vyhnaný, byly miliony lidí vyhnaný, prostě myslím, že 8 nebo 10 milionů lidí, představ si, že vezmeš celou Českou republiku a vyženeš je, jděte pryč, tady budou jenom muslimové, jo. Mm-hmm. Tímhle tím způsobem to tam proběhlo a vlastně muslimové teď útočí po celý Indii a v Kašmíru, jak jsem říkal, asi průměrně tak dva teroristické útoky za týden a indická vláda tímhle tím na to reaguje, protože už byli úplně zoufalí. Ale o tom se nemluví, to je zajímavý, že o tom nemluví. Ale globalisti, jo, ty si mnou ruce, mm-hmm. jo, protože
kdy se vlastně to pomyslný oko Saurona dívá na Pákistán, jo, a Indie, a Indii vlastně, a Čína jim v tom napomáhá, jo, respektive hází jakoby oběma stranám konfliktu klacky pod nohy. Čína devalvovala měnu, jo, jeden dolar je teď za 7 juanů. Ano. Říkají, že to je jako měnová reforma, jo, ale jednoduše jde o to, že vlastně Čína uměle zvyšuje inflaci, protože juan není volně obchodovatelná měna, jo, je centrálně řízená, jo. Takže oni zvýší inflaci a to způsobí, že import do Číny je mnohem náročnější a drahý, jo, a naopak export je ještě levnější, takže oni začnou porážet totálně západní producenty zboží, jo, za cenu de facto dumpingu, jo, za cenu toho, že Čína na tom bude bita, ale oni mají takovej raketový růst, že se to můžou dovolit, jo. Ano. A díky tomuhle kroku totálně zdevastovali ten Kašmír, který byl je prostě, tam je bída, hlad, rozumíte, jo. Takže vlastně to sociální napětí, oni vlastně stačilo, aby tohleto ta Čína udělala, a samozřejmě nebylo to zřejmě přímo myšlený jako vůči Kašmíru, samozřejmě, jo, protože to je čínská politika. Jo, oni prostě chtějí ekonomicky zlikvidovat celý svět a prostě všechno vyrábět oni a my bychom nakupovali od nich, jo. A nakonec to tak skončí samozřejmě. Tak už je to dávno, jo. Ten Kašmír to úplně zlikvidovalo, protože Kašmír byl závislý na Číně, protože z Indii se nemají rádi, jo. Takže všichni obchodovali přes čínský Kašmír, protože vlastně ten Kašmír je rozdělen na tři provincie, jo, nebo na tři jakoby části, no. A teď o co jde, já už de facto asi budu jako končit brzo, ale... Taky jestli on za k tomu něco mohl povědět, nebo k něčemu jinému, povídej. Že po zániku té britské Indie, jo, protože dřív to byla britská Indie v roce 47, kdy pomocí taktiky rozděl a panuj, vznikl vlastně samostatný západní a východní Pákistán a Indie. Jo, pak se to spojilo, ten východní západní Pákistán, zjistili, že to je kravina, tak to spojili a v roce 56 vytvořili po přijetí ústavy Islámskou republiku Pákistán. Jo? Mm-hmm. Takže vlastně ten západ, ty západní síly OSN, vlastně, který bylo financovaný celou dobu Rockefellerem a zase tady těma globalistickýma šmejdama, jo? Tak pomohli vlastně vytvořit Pákistán a už tenkrát pomohli vytvořit ten Kašmír, který kdykoliv oni budou potřebovat, tak vytáhnou jako rozbušku světového konfliktu. Jo? Nebo minimální konfliktu pro celou Asii. Který bude jako, může být opravdu ostrý, protože všechny tři strany mají atomovky. Ty muslimové ty se s ničím neserou. Jo? Indové taky ne, mimochodem. A Číňani, ty to případně všechno, ty tam případně, jako, jo, můžeme být svědky úplně nehoráznýho, psychopatického válečného běsnění. Jo? Vlastně centrální vláda Pákistánu de facto nemá žádnou kontrolu nad území hranicí s Afghánistánem, kde kvete obchod se zbraněma a drogama, který samozřejmě podporují západní tajné služby. Jo, takhle se dostává vlastně heroin do států, že jo, který přímo prodává vlastně CIA, jo, ty narkobaroni, to jsou jejich koně, jo, a oni tímhle financují ty tajné operace. Všechny ty tajné služby jako DIA, CIA a podobně. Protože když chtějí udělat nějakou levárnu, tak oni by museli si požádat peníze kongres a ten jim to neschválí samozřejmě, jo? Takže oni si museli se na vlastní prachy. A tímhle tím způsobem to funguje. Jasně. Takže oni tam podporují tuhle tu drogovou stezku a tohle je centrum všeho zla, prostě který přichází vlastně z Asie. Jo? Zdroj veškerého heroinu, veškerého obchodu taky s dětma, s lidma, jo. Tam je normálně otroctví, úplně běžná záležitost, jo. A vlastně to území je pod kontrolou vlastně místních kmenových vůdců, který vlastně většinou podporují svržený Talibán nebo Al-Kaidu, jo. A Obamova administrativa, a opět se dostane k těm globálním šmejdům, jo. Nás vlastně přesvědčovala, že se tam ukrývá terorista Usáma bin Ládin, jo, který ho vlastně 1. května mimochodem na den vlastně, že jo, zabití Adolfa, údajného zabití Adolfa Hitlera v roce 2011, že jo, zabila americká armáda v přímém přenosu, jo, jasně. V jeho sídle a pak jeho popel vysypali do moře, jo, no prostě pohádka. Nikomu to neukázali, že jo, samozřejmě, no. To je jasný, to se nesmí, no. Oni ho zabili už asi po sedmi, jasně. Oznámili jeho smrt, jo. No. A první, kde já jsem vlastně zjistil, o co tam jde,
tak už bylo v roce 2007, kdy pákistánský politička, možná jste o ní slyšeli, Benazir Bhuttová, která byla dcerou vlastně velice známého politika pákistánského, kterýho nakonec popravili a kdysi cosi, ona se pak dostal do vlády, jo, a vlastně nakonec jí z té vlády jako podařili se jí sesadit, protože údajně financovala Taliban, údajně financovala Al-Kaidu a tohle, což nebyla pravda vůbec, jo. A jo, tam zase ty západní světy, globalisti podporovali proti ní ten tlak, že ona prostě byla proti tomuhle svinstvu, jo. A ona předvečer voleb tehdy se sešla s afgánským prezidentem Hamidem Karzajím a odpoledne po projevu, po tiskové konferenci ji vlastně zabili, jo. Zavraždili, napumpovali do ní 3 rány, nějaký terorista do ní nastřílel 3 kulky, když vystoupil ze svého obrněného auta a pak se odpálil bombou s železnýma kulema, jo. Rozseklo to tam x lidí prostě, jo. Úplně stejný způsob zabití, jako zabili Lee Harvey a Oswalda. Jo, jako zabili spoustu dalších lidí. Takže víme, kdo to udělal. A, jo, prostě je tam rukopis, je to stejně, no, jako když zabili Ferdinanda. Je to úplně dostaný zblízka, ano, bam, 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 granát, boom, jo. Teď si vemte, že ona byla, proč jí ale zabili, nebo co se stalo? Co řekla na té tiskové konferenci? Víte, co tam řekla? Ona řekla, že že vlastně Usáma bin Laden, že to je pohádka, že umřel pár měsíců po 11. září, tehdy tedy řekla, že umřel už před 6 lety, jo, proč se tady hraje takováhle hra, že to je nesmysl. A ten den ona se setkala s Hamidem Karzajím, což byl vlastně prezident Afghánistánu, jo, a tenhle ten chlap byl předtím, než se stal prezidentem, byl ředitelem společnosti Carlyle Group, kterou hned po něm převzal starý H.G. Bush, jo, ex-prezident Bush, a to je společnost, kterou vlastnili Ládinové, saudsko-arabská rodina, a tady ta společnost vlastnila v době před 11. září 80% všech zbrojovek amerických. Jo, takže oni jsou ten průmyslový komplex, rozumíte? Mm-hmm. Jo? Takže vlastně to samé, co udělali s Irákem, to samé, co prostě, co udělali s dalšíma zeměma, s Libií a tak, tak se chystají teď na Pákistán. Jo? A uvidíte úplně stejný scénáře, jo? Indie bude trpět, Čína na tom vydělá, jo? A Pákistán předpokládám, že rozdělí do x zemí, nebo nevím, co se stane. Kašmír možná udělají nezávisle, aby tam mohli si dál pěstovat ty drogy a posílat si do států, jo. A tohle to všechno teď se začíná dít, jo. A prostě jde o to, teď si myslím jasně ukázal, kdo to má na svědomí, kdo si to pěstuje, že to není ani Indie, ani ten Pakistán, jsou to opět ti samí Anglie, globální... opět to, ano, ano. Anglický trům zase ty globální šmejdi Empire of the Cities a oni to už, rozumíte, oni, když tam byli tenkrát ještě jako kolonisti, tak už tenkrát se vytvořil na to ten plán. Oni kdykoliv... Může ho vytáhnout, když je. Proč ho vytáhli? Proč to vytáhli teď? Protože Indové neposlouchají. Jo? Protože Indové prostě neposlouchají. Tohle je všechno namířené proti Indii, která se stává světovou ekonomickou velmocí, podobně jako Čína, a nelíbí se to Číně, jo? A Čína je partner vlastně, proč si myslíte, že anglická, hele, tomu Zemanovi se vyčítá, že jel do Číny, jo? Pamatujete si na to, jak všichni na ně křičeli, je to je vlasti zrádce a tohle. Tam ho přivítali salvou kanónu, já nevím co, rozumíte? Jo. Tady na něj řvali, že je vlastně zrádce. A přitom předseda čínské vlády se tu dobu projížděl Anglii. Anglickou královnou zlatým kočárem. Přesně tak, přesně to tak. To nikomu ona nedovolí, nikomu. On je snad první člověk po 50 ne, stoletech, tak tady nebo jak, já nevím. Nádherně vidět jedna věc. Co udělal Miloš Zeman na začátku roku 1989? Velice ostře vystoupil proti tehdejšímu režimu, protože on věděl, že sice chvíli bude mít problémy, ale že ten režim brzo padne a pak bude za hrdinu. A co dělá Zeman teď? Ano. Oproti tomu mainstreamu, který jde pořád za Ameriku a který odmítá Čínu, tak Zeman naopak sympatizuje s tou Čínou, protože on moc dobře vidí ty globální procesy a
moc dobře vidí, že to centrum koncentrace řízení se přesouvá vlastně z Británie a Spojených států do Číny a v menší míře do Íránu. A že tyhle dva státy tady postupně budou mít daleko větší a větší moc. Ono je hodně symbolické, že právě, jak si říkal Henry Kissinger, už před pár desítkama let jel do Číny, že právě on patří k takové té jako inteligentnější elitě, on není úplně ten klasický zabrněný deep state, on právě Kissinger podporuje tyhle ty procesy přesouvání toho centra koncentrace řízení do Číny a právě skrz Čínu tady má být budován ten systém, který my nazýváme právě jako NVO. A co se týče toho sporu mezi Pákistánem a Indií, já to nesleduji nějak dopodrobná, já to sleduji jenom hodně povrchně, ale jak se říká, když se dva perou, třetí se směje. A jak si správně řekl, směje se tady Čína a myslím, že se bude smát i ten Írán, protože ten zase není ta na druhou stranu až zase tak daleko. A je tady projekt na vytvoření vlastně velkého Íránu. A pokud opravdu ten Pákistán a možná některé okolní státy budou těmi konflikty rozčleněny na víc menších států, tak to všechno vlastně ten Írán pohltí, dostane se to pod jeho řízení a zase tím ten Írán bude posílen. No? Ale, no, úplně takhle bych to třeba neviděl, ale zajímavá myšlenka. Nicméně zopakuju to, co jsi řekl na začátku, úplně jiným kontextu. Rozděl a panuj. Jo? Přesně. To je přesně ono. Ale to samé, co oni tam praktikují teď v tom Kašmíru, tak vlastně proběhlo na té Ukrajině. Že když si pustíte záznam ze ze zasedání rady pro je to Chicago Council, se to jmenuje, jo? Rada, Chicagská rada pro zahraniční vztahy, pardon, jo? To je takový sympózium, kde se sjel takový think tank jako Bilderberg, ale to oficiální, jo? A poslechněte si, je to myslím, že z roku, teď já nevím, 2000, něco, já už nevím to datum, ale když si dáte Chicago Council CZ titulky, určitě vám vyjede video, kde tam vlastně mluví jeden z těch chairmanů vlastně tady tý skupinky, jo, podnikatelů, politiků a tak, a on říká, a to ještě nebyla válka na Ukrajině, jo, a on říká, nesmíme dopustit, aby Rusko začalo spolupracovat s Německem a s Evropskou unií. My musíme vytvořit zeď mezi nima, val, ve kterém bude vojenský konflikt, například na Ukrajině, takhle to tam řek, například na Ukrajině, kde bude prostě pásmo, přes který se nikdo nedostane, jo? Kdy to Rusko oddělíme vlastně od té Evropy, protože by to bylo proti americkým zájmům, aby Evropa obchodovala s Ruskem, protože musí obchodovat s náma, jo? A proto my posílíme vlastně tady zapojení Ukrajiny do jako možného vznikajícího konfliktu. A popisuje tam, a fakt si to pusťte, přátelé, popisuje tam, že tady ta, říká, ano, tato technika, vlastně, nebo tady tato metoda, kopíruje stále stejně užitečný systém řízení mezinárodních vztahů, vytvořených už Velkou Británií v 19. století. Jo? Ano. Takže vlastně ten kolonialistický způsob, kdy vy rozhádáte dvě strany, v obou stranám posíláte zbraně a v obě strany vyškolujete. Jo? V obou stranám posíláte vlastně zdroje a školitele a pomáháte jim, radíte jim. A až se vyčerpají, sedíte, až se vyčerpají, jo? Tak tam pošlete pár svých vojáků, děláte se za dobrodince, že se ten konflikt vyřešil, dostanete je pod své vedení, že jo, dosadíte tam svý lidi a už je to zase přesně jak chtěli. Proto třeba v ISIS, jo, v tom hlavním stanu ISIS, kdy v Iráku irácká armáda bez vědomí Američanů vlastně vtrhla do hlavního stanu ISIS, vystřílili to tam, tak tam našli vlastně 4 plukovníky americké armády, agenty CIA, kteří přímo pomáhali ISIS, přímo v tom hlavním stanu, organizovali ty jejich útoky, organizovali ty akce a předávali tam zbraně a peníze. No úplně tak nadarmo se říká, že ISIS je nepravidelná armáda USA. Ano.
ano, je to tak. Pánové, to je síla, no. Teď jde o to opravdu, že tohle tomu se může zabránit právě pouze tím, že lidé budou o tom vědět, že si to budou uvědomovat a podobně. Jedině osvětou, protože jinak se jim to vždycky povede, nevědomým lidím se vždycky povede prostě takhle, nevědomí lidi se vždycky takhle povede proti sobě postavit. Vždycky. Ale když to budou vědět a řeknou, aha, pánové, tak pozor, to jste vy, který se nás tady nazdar. My se naopak spojíme a půjdeme teda proti vám. Ano, bohužel, všude tady jsou naprosto nevědomí lidi, sfanatizovaní a to potom není pro ně těžká záležitost. To je ten klíč. Těmhle lidem, tyhle lidi by se měli probudit. Už by měli přestat chodit tamhle na Letnou a začít se informovat o tom, co nás skutečně hrozí a co je tady za skutečný problémy. Měli přestat volit ty šmejdy, jo. A to včetně, a teď mě nenáviďte, jo, ale to včetně SPD, to včetně Trikolory, všechno je to levá. Ano, ČSSD, ODS, všechno je to levá. Měli by Češi si vytvořit národoveckou stranu, kterou by prostě podporovali a která by byla jejich. Jo, ale prostě to se nestane, protože tady těch ovcí je prostě příliš moc a je, přesně tak hovoří ten obrázek, který si tam před chvilkou dával Pavliku, když se vlastně ty dva vlci hádají o tom, ano, kdo sníhne a to je demokracie. Ano, takhle rozděla to funguje. Přesně. Já jestli můžu k tomu doplnit, tak tady vlastně děláme dvě takové aktivity pro to, aby se tady něco změnilo k lepšímu. Za prvé to šíření toho informačního pole, aby se lidé dozvídali o tom, co se na světě reálně děje, aby prostě odhalili takové ty kmotrovské mafiánské struktury a podle toho pak, aby, jak správně říkáš, aby nevolili takové ty šmejdy typu ANO, ČSSD, ODS, opiáty a takhle. A správně říkáš, řadíš ním i SPD, což s tím celkem souhlasím, protože SPD například už ani neprosazuje vystoupení z Evropské unie ani z NATO, což podle mě je základní stavební kámen českého národovectví, vystoupení z NATO. A dokonce řekli, že my alternativní média, jo, že jak to řekl ten poslanec, to jsem myslel, že ho někde potkám, jestli tak mu jednu vlepím takovou facku, jak mu hlava otočí, protože co on to řekl? On je z SPD a on řekne, že na české televizi to řekl, že alternativní média, jo, že jsou pod ruským vlivem, no prostě mluvil, jako kdyby byl Fiala, nebo jako kdyby byl Železný. Ne, tak SPD to už... SPD, jako jo. Jak já říkám, to je v podstatě hromosvod, po kterým mají v podstatě stát ty hlasy těch nespokojených voličů, aby ty voliče nevolili tu opravdovou alternativu. A právě jak, abych na to navázal... Tam se přesně u té MSK, jestli si pamatuješ, jak tam byl rozkol v SPD, a na tom, jak zrušili tu moravskoslezskou organizaci, tam se přesně ukázalo, že oni jsou taky s těma globalistama, že ty lidi, co jim raději, jsou taky šmejdi a Okamura to má jenom jako kšeft a je mu úplně uprdele, co tam bude v té sněmovně dělat. Jemu jde jenom o to, aby tam seděl. Okamura, když začínal v politice, obklopený prostě lidma, který mu jenom budou líst do zadku, aby on tam mohl sedět co nejvíc. Propagoval multikulturalismus, prostě fotil se s černoškama a takhle, pak najednou zjistil, že se to lidem nelíbí, tak otočil, ne, aby jsme se jenom nevybrali furt tady z SPD, abychom nebyli takhle negativní. Tak jak říkám, první část to musíme udělat, šířit to informační pole, šířit články z alternativních médií, rozesílat to například v řetězových mailech. Ono možná jste potřebovali, že velká média a kmotři se těch řetězových mailů hodně bojí, snaží se to cenzurovat, snaží se to různě zakazovat a takhle, což je důkaz, že to děláme správně, když to rozesíláme po mailech. Ale druhá věc, a tady budu mluvit teďka vysloveně za národní demokracii, tak my se snažíme i sjednotit, protože ono je tu asi 10 nebo 15 menších národoveckých stran, teď se to projevilo v těch volbách do Europarlamentu, kdy my jsme byli prakticky jediný, kdo se spojil, my jsme se spojili se stranou rozumných Petra Haniga a měli jsme nejvíc těch národoveckých stran, měli jsme 0,8, ale i to samozřejmě málo. A proto se teďka, ono to už několikrát, někde to moc nevyšlo, ale teď se znovu snažíme
dát dohromady všechny takové ty menší národovecké strany, takové ty, co to myslí vážně, spojit je do příštích voleb. A zatím je to teda předběžné, ale vypadá to, že je to na dobré cestě, že asi 4 nebo 5 stran, zatím teď příště bude možná i víc, ale 4 nebo 5 stran vypadá, že jsou celkem ochotní, že už si konečně uvědomili, že ta roztříštěnost je k ničemu a že už si konečně, že už jsou konečně ochotné se dát dohromady do jednoho bloku. Jenže tohleto, no. Promiň, že tě přeruším, ale tohleto už tady bylo xkrát, já vám držím palce v tomhle, určitě, ale budete mít jeden obrovský problém, a to je zbavit se nálepky polonacistické strany, jo, protože prostě bohužel, hele, já jsem u zakládání národní demokracie jsem byl, byl jsem na prvním setkání, ten lev, co ti tam svítí nad hlavou, to jsem doporučil do znaku já, jo. A je tady ale jeden problém, a to je to, jakým způsobem uhnul Adam Bartoš, jo. Prostě ty jeho výroky a tohle, vy prostě musíte se zbavit nálepky tady nějakých českých nácků, protože národní demokracie, já třeba znám Bohumila Šourka a dalších lidí, když se tohle zbavíte. Tohle je fakt důležitý, promiň. No, no. Když se tohle zbavíte, tak máte obrovskou šanci. Jo, ale tu nálepku, dalo samozřejmě ano. Mainstream, ty, takže... Musíte proti tomuhle bojovat, vy musíte proti nálepce nelze bojovat. Nejste náckové, jo. No tak my proti tomu bojujeme, my se i soudíme s ministerstvem vnitra za to, že nás označuje za extremisty, ale to je přesně to, co jsem říkal před chvílí, šíři to informační pole, aby si lidé zjišťovali skutečně ty necenzurované informace a aby mysleli vlastní hlavou, a pokud takových lidí, kteří myslí vlastní hlavou, bude dostatek, tak potom bude dost široká voličská základna, která by nás a další národovecké strany ideálně v jednom bloku dostala do parlamentu. Proto říkám, dělat dvě věci. Jedna věc, kterou my teď děláme, sjednocovat ty národovecké politické strany, a druhá věc, ještě důležitější, šířit to informační pole a v podstatě se zasazovat o to a dělat praktické kroky k tomu, aby lidi mysleli vlastní hlavou, aby se ve volbách rozhodovali podle nějakých nálepek a aby prostě zajistili, aby ty příští volby cesta už dopadly jinak. Hejte, já tu mám ještě jeden telefon, tak já ho vezmu a pak budeme muset končit, už přetahujeme dost. Takže hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer. Já se omlouvám, já jsem někoho vás omylem vytí před chvíličkou, tak ještě se zavolala znova. Tak prosím, mluvte, prosím. Já jenom velice krátce, pane Pavle, já chci tomu pánovi říct, že lidi nejsou tak hloupí a moc dobře ví, že pan Bartoš není žádný nacista ani nácek. Jo, a všichni skuteční vlastenci, kteří poslouchají tento vysílač, tak moc dobře ví, že to není pravda, že je to účelové. A když je něco účelové, tak just je budu volit, protože vím, že to je ta správná stopa. Jo, takže to je všechno, co jsem chtěla říct. Hezký večer. Ano, je to tak. Dobře, pánové, nerad, ale budu muset končit, budu to muset utípnout, jak se říká, neboť už přetahujeme skoro 10 minut. Debata byla velmi zajímavá, velmi hustá, velmi výživná, jak se říká. Já se zřejmě, jaký na tohleto budou reakce, nejenom od lidí, ale i od někoho jiného, patrně. Uvidíme, co se stane. Bohužel, Pavle, myslím si, že to máš v hlavě naprosto srovnaný a že to je přesně tak, jak říkáš, což se mnohým samozřejmě líbit nebude, protože tady se odhaluje ta pravá podstata celého toho světového globalismu, toho problému, jak to vlastně všechno je. Ale vidět za tu oponu ještě neznamená, že vidíš dobře. No, pořád ta vlčí mlha tam je, jo, takže jako já netvrdím, že mám věšteckou kouli, ze kterým umím jediný číst, ale prostě snažím se za tu oponu se dívat a přesně to, co říká Honza, je potřeba, to je klíč, jo, a říká to třeba i ten Alex Jones, jak přemoct ty globalisty. A pozor, a říká to i Břežinsky, jeden z největších globalistů, podobně jako Kissinger, řekl na zasedání CFR, že největší hrozbou nového světového řádu je Global Awakening. Globální probuzení lidí. Takhle to řekl, to je největší přesně nebezpečí těle šmejdů.
No. Jo? Takže držím palce národní demokracii, držím palce Honzovi, jestli se bude chtít nějakým způsobem angažovat v politice, jo, protože jako furt lepší ty vole národní demokracie než nějaký Babiš s Fialou, jo. To jako... Ano. Jako, no tak horší už to být nemůže. Tak, no ale to ne, to ne. Tak, mějte se krásně, já moc děkuju, Pavle, tobě, ahoj. My se rozloučíme s posluchači, diváky, ano. Dobrý večer. A i tobě, Honzo, který je tady ve studiu u mě. Ahoj, Honzo. Tak já taky přeji všem posluchačům dobrý zbytek večera, dobrou noc za sebe i za celou národní demokracii a říkám, myslete vlastní hlavou. Pokud se tady u nás má něco změnit, musíme všichni začít u sebe, informovat se z alternativních médií, zjišťovat si necenzurované informace a na jejich základě potom provádět praktické řídící kroky. Ano, mějte se moc krásně, nashledanou a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Svobodného vysílače CS.